Chlapci moji a příležitostné dámy, pokud to nějaké sledují, rok se s rokem sešel a já jsem tady s dalším updatem mé herní sbírky. Tohle video jsem nějakou dobu odsouval, protože jsem si říkal, jestli má cenu teďko dělat update, když hodně těch her už jste viděli, ale já jsem zase ve fázi, kdy mám pocit, že to mám docela ultimátní až na pár kousků, který prostě pomaličku polehoučku scháním, to uvidíme, jestli to třeba za rok seženu. A zároveň jsem si dal takový malý předsevzetí, že teďko nebudu utrácet za kraviny, dokud si neudělám nějaký polštář na účtě, takže teďko zkrátka delší dobu nechci kupovat hry. Takže by to pro nějakou dobu z toho většího spektra, z toho většího náhledu Měla být finální sbírka. Samozřejmě, pokud najdu něco novýho, něco, co mi chybí, je tam hodně věcí, kterými chybí na doplnění sérií. Možná budu teď kompletovat Medal of Honor sérii Need for Speed a tak dále, ale je tady hodně nových kousků, který, o kterých si chci popovídat. Mám tady hodně i nových her, ze kterých jsem nadšený, který jsem dlouho nehrál. Třeba Returnal nebo Signalis, jsou to hry, které jsou relativně nové a já jsem je dlouhou dobu nehrál, dlouhou dobu jsem je odkládal. Takže jako vždycky mám k těm hrám, který budu ukazovat, řeknu nějakou rychlou historii, mojí vlastní nějaké moje zážitky a takovou malou recenzičku, co si o tom myslím. Zároveň dám disclaimer, hodně lidí se mě ptá, jak mám zabalený ty hry, nebo jak, jak, čím se mi balil, kdo mi to balil, dám vám rovnou pod video odkaz na ebay, jestli to je OK eticky, kupuju prostě normálně i na ty hry, některé ty hry si zalepím, protože ty igelity mají na sobě takovou lepenku, no izolepu, ze který strhnete proužek, můžete to zalepit a můžete to kdykoliv znovu otevřít a zase zalepit. Některé ty hry ani nezalepuju, protože je často vytahuju, ale tím, že to tady mám takhle naházený, tak se je dávám do těch igelitů, protože když se ženu nějakou PS2 hru Richtig, tak by mě mrzelo, kdybych si ji odřel tím, že bych ji tady furt strkal tam a zpátky. Není možný si nevšimnout, sedím v novém studiu, to je taky jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl ten update udělat, protože jsem si to hezky všechno seřadil, dává to tak nějak smysl. Už to tady konečně začíná vypadat jako můj vysněný sběratelský koutek lomeno kancelář a tím, že streamuju, tak jsem to spojil a mám vlastně takovýhle pěkný pozadí na stream, zároveň to je místo, kde si občas zarelaxuju a ještě tady na druhé straně mám takovou retro část, mám tady CRTčkovou televizi, ale to zatím není prezentovatelný, Doufám, že to brzo dodělám a pak vám udělám nějaký room tour. Mám tady PS2 hry přímo tady za mnou. Tady pro to řazení jsem se rozhodl, protože na PS2 hry šahám prakticky nejméně, takže nevadí, že to mám takhle stylizovaně. Tady do těch řad specificky se blbě šahá, protože na nich stojí vlastně celá tady ta, celá tady ta sbírka, všechny tady ty hry. Takže když chci hrábnout pro něco tady, tak jako jasně vytáhnu to, ale už se to tam potom blbě dává proto tady mám PS2 hry, protože je často hraju na emulátoru, což není piráctví, pokud tu hru vlastně vlastníte. ps trojkový a 4 mám tady za mnou, ty tam mám namixovaný, protože to jsou stejné krabičky a jinak to vyřešit nešlo, protože bych musel mít x různých kategorií. A PS5 a případný steelbooky nebo nějaký větší edice mám tady dole. To je jenom taková malá kolonka, tam se skoro nic nevejde, ještě to musím hodit nějak do richtiku, ale zatím to mám takhle a je to relativně přehledný. Všímavější by si mohli všimnout, že tady mám konečně některé hry na Gamecube, mám tady Resident Evil 4, originální Resident Evil 4, k tomu se ještě dostaneme, a původní verzi Gamecube, já vlastně nevím, jestli je to původní verze, ale v tomhle videu nebudu rozebírat všechny konzole, co mám pravděpodobně, uvidím, jestli vytáhnu sběratelky, bude to už tak dlouhý, nevím, jestli to bude na dva díly nebo možná na tři, mám CCA 300, 350 her, já to mám všechno přesně napsané v textáku, v dokumentu na Google, takže pokud byste se na to chtěli podívat, dávám to dolů do odkazu, mám tam i hodnocení těch her, je to moje hodnocení, kde se snažím hodnotit opravdu od 1 do 10, takže některé hry budou mít 3 hvězdičky z 10 nebo 3 body z 10. Nejsou to žádný odborný recenze, je to prostě to, jaký mám z těch her pocit, jak se k tomu rád vracím, jak to rád hraju a tak dál. Jsou tam hry, kterým jsem dal 6 z 10, byť se mi dohrál a vlastně se mi líbily, ale mezi těma ostatníma hrama si prostě zaslouží tolik. Mám tam kompletní seznam her, který vlastním ať už digitálně nebo fyzicky, převážná většina je fyzicky, ale mám tam některý i na Steamu a tak dál. A mám tam hry, který jsem dohrál, po případě ze kterých jsem udělal platinu. Poslední dvě věci, co se týče mojí tvorby na YouTube. Vím, že jsem se vám teďko delší dobu nevěnoval, hodně se mi rozjel Twitch, takže trávím 90% svého času od počítače tam, ale už se pomaličku dostávám do nějakého zaběhlého režimu a snažím se vyšetřit si čas, abych dělal nějaký videa nebo recenze. Kultivovaně, pravidelně, prostě se nějak musím naučit lépe si alokovat ten čas. Píšu si teďko takovou video esej na Red Dead Redemption, protože po x letech tu hru možná budu mít konečně splatinovanou. A dostal jsem na to takový jiný pohled a začal jsem na tu hru nahlížet trošku jinak a vlastně pokud sledujete moje videa pravidelně, tak víte, že herně mi ta hra vlastně moc nevyhovovala. Poprvé, co jsem jí dohrál, jsem jí miloval, pak jsem si říkal, ty vole herně, jako to není moc dobrá hra, ale teď jsem se vrátil tak nějak někam, někam doprostřed a vlastně si tu hru užívám, hraju to znovu na to, na tu video esej. Zároveň bych chtěl dělat občas recenze na některé hry, ze kterých jsem nahajpovaný, jako třeba teďko z toho returnálu. Takže doufám, že se vám zvládnu věnovat nějak víc, ale nechci nic slibovat. Uvidíme, jak to všechno bude. Mám teď nově, no, nově už tak mocné spolupráci s Xzonem, takže pokud byste něco kupovali na Xzonu, můžete využít můj link, který mám pod videem. Mně to mega pomůže, oni budou rádi, že jim tam s tím pomáhám a já mám za to pro vás občas nějaké věci převážně na Twitchi, nebo zatím ve 100% na Twitchi. Takže pokud tam něco budete kupovat a vzpomenete si na mě a vezmete to přes můj link, tak vám budu vděčný stejně jako za koukání tady na ty videa. A kdyby se vám náhodou líbilo toto triko s tímto decentním designem, tak mám zároveň spolupráci se společností Hedrix, kde mám i slevový kód na 10% slevu, mají tam 3 plus 1 zdarma a ten kód funguje na veškerý slevy a veškerý tady ty bonusy, které tam máte. Ale dost bylo marketingu, a dneska začneme u PS1, kterou jsem vám vlastně ani neukázal, kde mám, kterou mám tady. Tady do té kategorie ještě přijde takový ten dělič, který má IKEA do Kalaxu, ale klasicky ho nemají v černé barvě. Nevím proč, mají ho jenom bílej, takže to mám zatím takhle ve dvou řadách, ale tam mi přibylo her z hlediska toho zastoupení nejvíc. Tím, tím myšleno, že původně jsem těch her měl 10, teď jich mám dvakrát tolik. Pokusím se jet tak nějak abecedně, abych si to úplně nerozhodil a aby to trošku dávalo smysl, pokud si budete chtít někam překliknout, kdyby vás nějaká kategorie nebavila. A opět se budu opakovat, nevím, který hry už jsem měl v předchozích sbírkách, takže se omlouvám za to, že některé hry ukážu znovu, ale jinak to prostě nejde. A zase pokud tu je někdo, kdo to vidí poprvé, tak bych ho ošidil. První věc z dnešního videa je 007 Zítřek nikdy neumírá pro PlayStation 1. Tady to je pro mě Nechci říkat, ultimátní kulták, ještě teďko, ale je to jedna z her, z her kterou jsem viděl u kamaráda. A, a tehdy to pro mě bylo úplně, úplně neskutečné zjevení. Bylo to na PS1, takže dává smysl, že tady to bylo zjevení, protože v té hře můžete, je to ten third-personový díl kde můžete běhat, střílet, ale zároveň hned někdy v druhý misi jezdíte na lyžích. A na tuhle studu je to divný, vypadá to jak něco z automatu, je to takový pomalu polo 2 ta hra je normálně 3D, ale na těch lyžích má ta postava takový divný pohyby a vypadá to jak z arkádového automatu. Ale i teď je to docela dobrá hra a docela se to dá hrát. Úplně mě to neštve, mám to ve skvělém stavu, mám to prakticky úplně jako nový. Dostal jsem to od diváka, který mě jednu dobu saportil a posílal mi takovýhle grály místo donatů. Co je tady na té krabičce je vtipný, nebo co je vtipný tady na té krabičce je tady ten, tady ta podoby zná se Brosnená, což je nějaký random digitální týpek, který vůbec takhle nevypadá, snad i v té hře mu je trošičku podobnější. Každopádně už když vidím tu krabičku, tak mi to prostě evokuje ty devadesátky a je to pro mě hrozně nostalgický pocit tady to vlastnit a jsem rád, že tady ty věci mám. Tady koukám, že mám prasklej a to teda, to teda ani nevím, to jsem ani nevěděl, že mám, to mi snad muselo, že by mi to prasklo, mně se tady totiž ty hry nedávno vysypaly na zem, ale podle mě tahle to nebyla. Každopádně tady to jsem si myslel, že mám úplně nový a mám to prasklý. Ty jo, jestli mě to neprasklo někde tady, no to nevím, no to nepoznám takhle. Jeden svět nestačí, je to další díl na PlayStation 1, myslím si, že celkem byly tři, ještě byl 007 Racing, opět docela kůťáček, tohle je ten first personový díl, který jsem si kdysi půjčil v půjčovně, když jsem se ho půjčil v herně vlastně tady a úplně si pamatuju, jak jsem si to půjčoval a oni mi říkali, to nevím, jak s tím pochodíš mladý. ta hra je docela těžká, je to ten first personový díl, kde na začátku musíte používat ty svoje gadgety, musíte tam použít nějaký telefon, abyste si otevřeli dveře, a je to docela těžký, pokud jste tehdy neuměli anglicky, tak to bylo docela těžký. Ta prasklá krabička mě štve, vůbec nevím, kdy se to stalo, ale nedá se nic dělat, no, co s tím mám dělat. Měl jsem je oba dva, řekl bych jak nový, asi mi to neprasklo teď, když jsem je bral do ruky. Dále tady mám C12 Final Resistance, což je Takovej, takovej, zbytek balíku, který jsem koupil, k kterému se dostanu u jedné specifické hry, tam mám to potom všechno řeknu. Mám to bez manuálu, mám to v dánském jazyce, tuším, nebo já nejste, nebo co to je dánština. Není to v úplně ideálním stavu, bylo to opravdu z takového velkého výhodního balíku, ale já vám nejdřív řeknu, který hry z toho balíku mám a potom u té hry, kvůli který jsem ten balík kupoval, vám řeknu, o co jde. Tady to je hrozně zajímavá věc. Je to takovej fakeový Terminátor, taková vykrádačka Terminátora, a je to vlastně docela dobrý. Míchá to prvky e, nějaký akční střílečky a můžete tam vlastně skákat a líst jako v Tomb Raiderovi. Má to skvělý cyberpunkový feel, hodně temný soundtrack. A pokud vám nevadí starý hry, berte to všechno s rezervou, protože většina moderních hráčů si tady ty hry nezahraje, ale pokud vám nevadí staré hry a občas něco chcete zahrát a nevíte co, tak tohle z toho vám můžu doporučit. Je to takovej. Pro fančmekry je to docela skrytý grál. Dále tady mám konečně pořádnou verzi drivera dvojky, já už jsem podle mě ukazoval drivera dvojku, který ho tady mám z nějaký igelitky, kterou jsme kdysi koupili v době, kdy si kupovaly vypalované hry a tam byl originální driver dvojka. Byly tam ty dvě CDčka, bylo to tam jenom hozený, nebylo to v krabičce a to byla hra, kterou já tady mám prostě 20 let a konečně jsem si sehnal, respektive to jsem taky dostal, drivera dvojku hezky pěkně v krabice, úplně jako novýho, bohužel je to platinumka, ale tady ty, ty platinum nejsou tak vošklivý na Playstationu jedničce, takže mi to tak moc nevadí. V té sbírce poznáte, že mají ty stříbrné hřbety, ale i tak je fajn, že to tady mám a tady to je pro mě jedna z her, kterou jsem měl jako malý a pařil furt dokola, takže to by byl no si to nesehnat. Stejně tak v bandlu s tím jsem dostal drivera jedničku, který má taky prasklý obal, kám. Mně se tady totiž stalo, když jsem stěhoval, že mi ty PS jedničkové hry popadaly na zem. Což je pěkně blbý, protože ty PS jedničkové hry jsou prostě hrozně vetchý, ale nedá se nic dělat. To je taky nová prasklina, podle mě tady to. Já si říkám, jestli mi to nějak neprasklo, když jsem to dával do poličky, ale to snad není možný. Tohle je taky super pařba. Mám takový předsevzetí, že si to jednou zahraju na volantu. Že dám takovou challenge. Ta jednička se bude hrát na volantu nejlíp, protože, um, protože tam nevystupujete ještě z auta opět z toho balíku, z čehož asi použiju tu krabičku, jak tak na to koukám, tady tu hru nevím, jestli si budu nechávat, mám Die Hard Trilogy, my jsme tehdy říkali Die Hard Trilogy, co je na té krabice divnýho je to, že jsem tam strčil vlastně ten, ten originální label, který jsem měl taky, z té samé igelitky, kterou jsme 20 let zpátky kupovali s těma vypálenýma hrama, taky tam bylo hozený jenom CDčko a tady ten předek tady toho labelu. Ono je to nějaký, tady to vlastně takovýhle tam je cover normálně, jsou to tady ty PS1 Kla, nebo EA Classics, a já jsem to skryl tady tím. Nic moc hra, ale já jsem celý život měl tady to vypálený, jenom tady s tím labelem, a přesto CD byl obrovský škrábanec. A fungovalo mi. Fungovala mi jako trojka, což je to ježdění tím taxikem po městě, dvojka, což je on-rail shooter, a jednička, kde vlastně jako v, s, pohled, s pohledem třetí osoby běháte v Nakatomy mi nefungovala, což pro mě tehdy byla ta nejžhavější část, prostě third person za Johna McLeana. Ty ostatní hry byly takový hry, ale ta jednička bylo to, co jsem chtěl nejvíc hrát a tady to konečně mám. Není to něco, co bych ve sbírce potřeboval, fakt jako přemýšlím, že tu krabičku z toho Selvignu tady tím řetkem opravím, toho drivera a tím zadkem opravím, co to bylo, hmm, toho, toho Bonda a tady to potom prodám, ale, ale, mám to tady opět, je to z toho balíku teda, ke kterému se asi za chvilku dostanu. Mám tady... Ha! Dino Crisis 1, to jsem kupoval relativně nedávno, to stoprocentně uvidíte poprvé. Tohle to už byla věc, když jsem si, vlastně tady to byla jedna z těch her, kdy jsem se rozhodl, že budu kompletovat, že si koupím některý grály na PlayStation 1. Tady to je pro mě ultimátně ultimátně jako legendární cover. Tady to byl cover z doby, kdy jsme si v, ve videopůjčovně, nebo teda ona to byla i videopůjčovna, i tam měli hry, kdy jsme si vybírali hry podle krabiček a já jsem se reálně tady ty krabičky vál. Jsou tam drápy Raptora, je tam krev a tehdy to bylo strašidelný. Ta hra je... No, hele, já nechci všemu podkuřovat, jo. Já jsem si tady to koupil z Anglie, z eBay, CCA za... 1500 korun, myslím, což je taková podle mě dobrá cena. Hodně často se mě lidi ptají, za kolik bych koupil hru na PS1. Když máte štěstí, seženete to za 500. V Čechách už to taky lidi začínají přeprodávat, jako každý jiný. Prostě se tady na to spekuluje, takže abych bych třeba za liter tady koupil nějakou takovou lepší hru Resident Evil, Dino Crisis, o Silent Hillu ani nemluvím, bych klidně, klidně, bych za to tisícovku dal, když to bude s manuálem jako nový, tak je to úplně v pohodě. Tohle, co se tady moc sehnat nedá a z toho eBay je to za mě je vlastně docela v cajku, ale pokud někdo chce 4-5 tisíc za hru, tak je to nesmysl. V ještě řeknu k Dino Crisis: ještě řeknu, že to je takový realističtější Resident Evil, aspoň takhle to nazývají oni. Já jsem to nedávno dohrál na počest, protože jsem v životě Dino Crisis nedohrál. Ještě mi chybí dvojka, tu si ještě budu schánět. A ta jednička je hodně pomalá, hodně těžká, máte tam hodně otvírání dveří musíte hledat hodně kódů a tak dál a je to fakt náročná hra a není to něco, co si jen tak zahraju znovu. Je to takový hezky izolovaný, nemáte tam moc enemy oproti dvojce, která je akčnější, ale je to dost těžký a tohle to byla jedna z her, kterou bych tehdy 100% nedohrál bez návodu. Tam opravdu musíte umět anglicky, musíte si zapisovat kódy, které jste našli a i pro mě je to těžký a to se považuji za relativně zkušenýho gamera, protože prostě hry hrajou dlouho, hrál jsem to hodně a tohle to byla jedna z her, kterou jsem nedohrál bez manuálu. No ale tady mám dvě další skvělé hry naprostý legendy. Jedna z nich je Herkules od Disney. Opět je to platinumka, ale jsem za ním moc vděčný, protože zase jiný divák mi říkal, že má doma nějaký PS1 hry, jestli je nechci, jestli je nechci. A já říkám, kolik za ně. A on říká, hele, nějak se dom jak chceš, nějak se domluvíme. Já jsem se s ním potom sešel a on mi je prostě dal. Tak jsem ho aspoň pozval, doufám, na oběd nebo něco, ale tohle to je skvělý, když se prostě najdou lidi, kteří na tom jako nepotřebují zbohatnout a prostě vám to věnují, protože jako vědí, že mě to udělá radost a má to pro mě takovou přidanou hodnotu. Společně s tím jsem dostal Harryho Potra, kterýho, na kterého se potom ještě mrkneme, a ještě Tarzana. Další skvělou hru. Toho Herkula jsem jako malý moc nehrál, ale toho Tarzana jsem pařil. Ten, je tak, ten má takovou jako hezkou vlastně 3D grafiku, je to 2,5D hra a jsou to hrozný legendy a vlastně tak nějak ve skrytu duše doufám, že to jednou odpálím s mým dítětem, což asi ne, to se už nebude bavit, ale jsou to pěkné věci a jsem moc rád, že to tady mám. Tady mám další dvě hry z toho balíku, který jsem kupoval. Koukám, kde je, kde je ta věc, až ke který se, no to je hodně daleko. Z toho balíku, který jsem kupoval někde z toho Dánska, myslím. A jedna z nich je Fear Effect 1, opět top stav komplet, zase to má nějaký labužnický obál, ale vlastně mi to tak moc nevadí. Je to ještě tady v té staré dvojkrabičce, myslím si, že to je na čtyřech CD, proto to tak je, ano, je to na čtyřech CD. A mám tady i Fear Effect dvojku ve stejně top stavu. Opět, opět s manuálem, opět v tom, stami, v tom, samém jazyce. Myslím si, že Fear Effect dvojku jsem rozehrával, nebo jedničku. Jeden z těch Fear Effectů jsem teď skoro dohrál. A jsou to moc zajímavé hry. Ono se to trošičku tváří jako Resident Evil, ale vlastně to s tím nemá nic moc společného. Je to, je to pěkně perverzní, často tam vidíte ty nahotinky, nebo spíš ty ženušky, trošku obnažený, je to od Idos. Vydával to Idos a dělal to, dělal to někdo neznámý. Jsou to zajímavé hry. Já si pamatuju, že mi tehdy někdo doporučil na půjčení Fear Effect v půjčovně. A říká, chceš k tomu všechny 4 CDčka? Ono se to půjčovalo na dva dny, že jo? A říká, nevím, jak s tím pochodíš, to bude dlouhý, těžký. A já, no, já nevím, tak asi jo. A nedostal jsem se ani přes první lokaci. Je to každopádně zajímavý. Není to tak dlouhý, je to na 4 CDčkách, protože to nemá předrenderovaný prostředí pozadí, nebo respektive má to pre pozadí jako Resident Evil, ale místo klasické fotky v pozadí, tam máte videa, takže když jste v místnosti, kde jsou vodopády, tak ty vodopády se normálně hejbou a vypadá to famózně a pokud máte rádi tady ten styl, pokud máte rádi Ghost in the Shell nebo obecně takovéhle horory, je to částečně hororový, je to takový jako cyberpunk horor, tak vám to můžu doporučit, je to skvělý, je to, skvělý, je to dobrý, je to, je to rozhodně nadprůměrný. Dále tady mám hru, kterou mám déle, tu už jste pravděpodobně viděli, GTA 2, to jsem musel, kompletuju všechny GTAčka, pravděpodobně už mi chybí jenom jednička, takže to si někdy musím sehnat, tady to jsem kupoval relativně levně si myslím, to jsem kupoval od psko.cz, toho můžete znát, já jsem to od něj kupoval osobně ještě v době, kdy neměl podle mě rozjetý ani e-shop ale teďko má e-shop, některé věci tam má docela draze, ale jako naopak musím pochválit, tady to jsem měl v celku levně. Tady mám tajemnou komnatu, kterou nevím, kdy jsem kupoval a mám ji bez manuálu. To jsem si myslel, no, tu jsem podle mě kupoval v Prestu za pár korun, takže jsem rád, že to vůbec mám, ta je bez manuálu, je v, v fajn stavu, a nebo jsem ji dostal. Ne, tak tu jsem dostal taky od toho člověka, co, co mi dal toho Herkula a Tarzana. Takže to je taky bomba, je skvělý, jak to má ty český labely, to je paráda. Tady to jsou vlastně oba dva hry po tři, které vyšly na PlayStation 1. Jedničku. jedničku jsem kupoval CCA za 400 v Prestu, což je skvělá cena v top stavu. Tu už tady mám taky díl. A další hra z onoho balíku. Medal of Honor Underground, za mě nejlepší medál. Opět je to tady v té svahilštině, opět mi to nevadí, je to v top stavu s manuálem, úplně vlastně by se dalo říct jak nový, teďko jsem to nedávno po prvý životě konečně dohrál, já jsem tady to jako malý měl vypálený a Rád bych řekl, že jsem to hrozně pařil, ale nepařil jsem to hrozně, dostal jsem se do třetího levelu, dostal jsem se do Afriky a tam už jsem nevěděl, co mám dělat. Teď jsem to dohrál a stále je to moc dobrá hra. Hrál jsem většinu medálů, teďko hraju Frontline a dohrál jsem European Assault, který je docela fajn. Frontline mě tak moc nebaví a tenhle ten je moc dobrý. Na to, že to je PS1 hra, tak je to skvělý. Soundtrack dělal Michael Giacchino a tohle, co si zaslouží zahrát, pokud vám opět nevadí staré hry, tak je tady to super. Další hra z toho balíku je Urban Chaos. Jak jsme mi říkali, Urban Chaos, opět bez manuálu, opět svahilský, ale jinak je to v krásném stavu. Já vám potom řeknu, kolik mě ty hry vyšly, takže pochopíte, že i já, podista, který chtěl všechno v angličtině, jsem to musel vzít v jiném jazyce. Tady to je Metal Gear, který tady mám už hodně dlouho, ten jsem kupoval taky od, P, od pana PSK CCA za 11 korun, je úplně jako nový, úplně v top stavu, takže jsem rád, že ho mám i za ty prachy. Parasite Eve, další hra, která byla v onom balíku, ten je kompletní na dvou discích s manuálem netknutým a dokonce s anglickou krabičkou což je bomba, těším se, asi to zahraju. Zatím jsem jenom zkoušel na emulátoru kousek a ta hra vypadá famózně. Opět jako u toho Fear efektu máte ty předrenderované pozadí a občas, když jdete tou scénou, tak to pozadí je udělané, že se hejbe jakoby s váma a to vypadá graficky úplně neskutečně. To byste vůbec nechápali, že se tohle z toho, že to dokázali vymyslet na PlayStationu jednice. Možná proto je to na dvou discích. Potom tady mám sérii Larry Croft to jste viděli, ta nám teďko vyšla v HD remástru, která je, který je naprosto skvělý. za mě osobně, těším se, doufám, že vydají čtyřku a pětku, tady tu jedničku bych chtěl sehnat ještě tady bez těch badgeů, vlastně tu, to originální vydání, tu jedničku ani nemám v igelitu, abych věděl, že ji nemám moc pěknou, že když na to kouknu na tu sbírku, tak vím, že ta jednička je taková jako je ta. Čtyřka a pětka, tady to je pro mě absolutní must have. to jsou pro mě hry, které ze mě udělali muže, jakým jsem dnes. Takže tady to jsem musel mít. To jsem koupil ještě v docela pohodový době, kdy se ty hry daly relativně dobře sehnat. Nebo respektive tohle to se dá asi pořád dobře sehnat. A mám pocit, že mě všech těch pět her stálo 15 nebo 12 korun. Což je úplně zdarma. Blížíme se ke konci PS1. Mám tady poslední malou kupičku. Tady mám v neoriginální krabičce Jedi Power Battles, který jsem kupoval podle mě. Mám tady, hele, mám tady účtenku, to vám řeknu za kolik jsem je kupoval jsou bez manuálu, 398 v prestu, 400 korun, to jsem tam taky nemohl nechat, tady to je prostě hrozná pařba, to jsme tehdy hráli demíčko na PS, na, P, na CDčku z PS magazínu, je to v Neorigo krabičce, což jako je OK, za 4 kila bych to vzal i bez krabičky a tu bych si dokoupil, je to super, mít to tady, to bych byl blbej, kdybych to tam nechal. Tony Hawk's Pro Skater 2, jeden z nejlepších Tony Hawků, ten mám kompletní, nevím, proč ještě nemám v Igelitu, Opět Platinum, ale jak jsem říkal, tak moc mi to nevadí, mám to v nádherném stavu i s tím manuálem, takže jsem za to moc rád. A teďko jsem ho nedávno hrál a je to, je to skvělý díl. Další hra, zase v top stavu, zase z toho balíku dánskýho, Sifon ve filtru dvojka, opět s manuálem komplet, zase s cizím jazykem, ale moc dobrá hra, nevím, jestli to budu kompletovat celý, protože jsem tuhle tu sérii nikdy pořádně nehrál, ty hry jsou skvělé, baví mě individuálně, ale nikdy jsem nehrál všechny tři. Když se, když se poštěstí, tak si je vezmu, ale kdybych to měl lámat přes koleno a dávat za to buchví jaký prachy, tak na to asi kašlu. Spider-Man 1, toho už jste viděli, mám tady někde ještě dvojku v Neorigo krabice, nevím, proč ho nemám tady v té sbírce. Dvojku mám v té klasické CD, tady toho už mám delší dobu, ten má takový hnusný sešlapaný manuál, ale kupoval jsem ho toho času za 350 korun z nějakého e-shopu. To je pro mě taky úplný kulťák. A tady hra, proč jsem kupoval vlastně ten balík těch her. Mám tady konečně, konečně po x letech Silent Hill 1. Opět to má, nemá to anglický, nemá to anglický obal, Opět to mám bez manuálu, ale kvůli tomu jsem kupoval ten balík těch her. Jsem rád, že tady ten Silent Hill mám, byť bez manuálu, je tam k tomu tady ten malý pamflet uh, vodkonami, myslím, kde jsou... Jo, to jsou, to není od Vodko... no je to vodkonami, co vlastně vyšlo k té hře, že k tomu máte takový ten official guide a tak dál. Ale mám tady konečně prostě na disku Silent Hill jedničku, který normálně stojí 4000, opravdu na tom eBay to... Ani, ani, jako mimo Českou republiku to pod čtyřku seženete, jako neseženete, seženete to, dá se to podle mě sehnat třeba do tří tisíc, ale je to něco dražšího. A já jsem tady ty všechny hry, o kterých jsem mluvil, plus k tomu asi pět dalších, myslím, že jsem koupil celkem 12 her, že to bylo, s PlayStationem jedničkou, myslím, že to bylo 12 her s PlayStationem jedničkou, čtyřma memory kartama, dvěma ovladači, a ještě nějaký věci k tomu. To PS -ko bylo čipnutý koupil za 4200. Za 15 jsem to PS -ko prodal, takže mi tady zbyly hry za 2700 a těch her mi tady zbylo 10. Takže prakticky ty hry byly po 270 korunách. Kdybych bral, že tady to stálo litr, tak od toho, tak tam ty ostatní hry stály prostě po stovce, po 50 korunách. Takže jsem to musel vzít. To byl vlastně i tak to bylo za cenu normálního samostatného Silent Hillu, byť kompletního, tak to byl prostě úplně skvělý balík. Koupil jsem to z eBay a v téhle době to je jeden z výhodnějších způsobů, jak kupovat hry. Často se stane, že ty balíky jsou lepší, e, i třeba někdo neví, co prodává, nebo se s tím třeba nechce srcát a prodávat to po jednom, takže prodá takovýhle balík a často se to vyplatí trošičku víc. Dále tady mám konečně trilogii Resident Evil. Mám tady, z jakého důvodu mi to z toho vypadává? Mám tady jedničku, kterou jsem kupoval pár let zpátky v Prestu, asi za 3 čtyři stovky. E, tady k týmám, ta je taková jako poškozená, docela poničená. Je to americká verze, bohužel bez manuálu, ale její historka, já se pojám, já tady budu mít účtenku. Její historie je taková, že jeden z prodejců v Prestu říká, no, ta vám nebude fungovat, pokud nemáte čivnutý PlayStation. 400 korun, za 400 korun jsem to kupoval. Pokud nemáte čivnutý PlayStation, protože to je americká verze, takže musíte mít jako odemčený region, a já jsem zrovna u nich kupoval PS1 a tehdy jsem se ptal, jestli je čipnutý. A mě říkali, že asi ne, že tady jsem ten se čipoval hardwareově a že ta plomba ze spoda, ta samolepka není propíchlá, takže asi nebude čipnutý. Tak říkám, hele, vy tady máte málo kdy hry na PlayStation 1, tak já si to vezmu za ty čtyři kila, že jo, i kdybych si to měl vystavit, je to prostě první Resident Evil, je tam demo na dvojku. A ejhle, mám čipnutý PS, který mám od nich asi za 500 korun, tu hru jsem dohrál asi dvakrát, co se týče té tý ceny, tak jsem dostal donate asi 6 000 za to, že jsem to dohrál, protože jsem to hrál na nejtěžší obtížnost a dokáže to být docela hustý, takže se mi ta hra nejenže vyplatila, ale mám k tomu jistou citovou vazbu a i kdybych si sehnal vlastně nějakou novější tu jedničku, kdybych chtěl mít kompletní s manuálem, tak si tady tu pravděpodobně nechám, nebo ji třeba někomu věnuju s podpisem nebo já nevím, ale jsem rád, že to mám, to je taková prostě taková moje láska. Dále tady mám Residenta 2, který jsem taky podle mě kupoval od pana PSK, taky Platinum, ale stála pár korun a byla jak nová, takže jsem si říkal, lepší než to tam nechat. Ty Residenty se docela dají sehnat, protože jich je v oběhu hodně. A nejnovější přírůstek, myslím, buď to nebo Dino Crisis, nevím, co mi přišlo dřív nebo později teda, je Resident Evil 3 Nemesis opět ve skvělém stavu, úplně jako nový, kupoval jsem to v Anglii. Jediný neduch je, že v té krabičce vevnitř na tom přebalu, na tom, na tom, předním kavru, je nalepená samolepka z nějakého obchodu a je tam na tom 6 liber. Za tolik se to prodává nebo prodával v Anglii. Tohle je jedna z rad, taky se mi často lidi ptají, kde nakupuju na ceny a tak dál, to je, to je jako hodně těžký, ale pokud opravdu sbíráte, pokud chcete, pokud máte v plánu rozšířit si sbírku, tak si myslím, že se vyplatí letět prostě do Anglie, vzít si sebou prachy a nakoupit si to tam a přivízt si to sem. Protože na eBay už to prodávají relativně draze. My jsme jako Česko Hodně malý trh, extrémně malý trh. A tady ty věci tady nejen, že tu nejsou teď, ale oni tady nikdy nebyli. Tohle, co se vždycky bude blbě schánět, vždycky to bude vzácný. Když už se to někde objeví na netu, tak to prostě nějaký kretén koupí a bude to prodávat za dva litry nebo za tři. Takže se vyplatí si opravdu někam zajet, anebo to objednávat z té ciziny. IB, uh, Anglie je už není, není v Evropské unii, takže platíte clo a DPH. Já jsem to na jediný hře za posledních pár let neplatil, ale co mi chytly, byly ty moje igelitové obaly na hry, který jsem teď musel proclít. Já jsem je reálně neclil, napsal jsem jim, kolik to stálo, co to je zač, a oni po mně nechtěli žádný clo ADPH, ale chytla mi to vrát... no, vrátnice. Chytla mi to celnice. Ty hry jsem nikdy neclil. Uh, tady toho. Rezidenta mi kreten poslal jenom v obálce, takže tam byl uštíplej roh, ale já jsem se, jo, tady to je trošičku vidět, já jsem to slepil, já jsem se nedal, přilepil jsem to tam a ta krabička je normálně rychty, tady nahoře je pr ale prostě je celá, je to jak nový a seru na to. A pojedeme jakž tak chronologicky a já se teďko přesunu na PlayStation 2. Tady si myslím, že mám, buď mám nejvíc her tady, anebo na PlayStation 3. To je docela těžký, protože trojku mám namixovanou se čtyřkou, ale v tom seznamu to když tak uvidíte. První ze seznamu, jedna z nejlepších her na PlayStation 2, Everything or Nothing. To nemám v úplně top stavu, mám to v hezký krabičce, ale ten papír je takový zažloutlej, ono to možná bude poznat i tady, že to je takový zachcaný, je to takový trošku zhovněný, ale tohle je vynikající hra, pokud máte rádi bondovky, pokud se rádi vracíte k PS2 a nehráli jste to, tak tohle je jedna z nejlepších Jedna z, jako z nejlepších her, vlastně, který jsem na PS2 kdy hrál, jakože tou kvalitou a tou produkcí bych to přirovnal, Možná k Metal Gear Solid. Jako Metal Gear Solid je něco jiného, to je unikátní sněhová vločka, ale tady to je hrozná bomba. Je to své vlastní bondovka, ve které hraje Heidi Klum, Pierce Brosnan a William Defoe. Má to i své vlastní intro, svůj vlastní tým. Hraje tam vlastně Nadia. Nadia z prciček, tady to je ona. A opravdu, jestli jste tady to nehráli, tak vám tady to můžu doporučit. To už mám dlouho, to už jste viděli. Myslím si, že jste neviděli... Tady mám nějak proházený. Udělám to takhle, takhle. From Russia with Love jste viděli stoprocentně. Tohle je jedna z prvních her, kterou jsem si kupoval na PS2, když jsem začínal zbídat. Opět vynikající věc. Opět je to podle mě něco, co už teď je taky taková unikátní sněhová vločka. Je to dabovaný ze se zesnulým Seanem Connerym. Skvělá hra. Skvělá adaptace, ale skvělá hra opět na poměry PS2. Zase to mám jako nový. Mám to tady. Tyhle z ty hry většinou stály pár korun. Kdyby tam bylo něco dražšího, tak vám řeknu. Dále tady mám podle mě přírůstky. Agent Under Fire. Myslím si, že tady to, myslím si, že obě dvě ty hry, které tady mám, mám tady i Nightfire, jsou jakoby exkluzivky, že to jsou exkluzivní verze, které jsou pro PlayStation 2. Jedna z nich je lepší a myslím si, že obě dvě jsou lepší na PlayStation 2 než na počítač. A jsou to zajímavé bondovky, jsou to bondovky podle mě z doby Golden Eye pro Nintendo, jinak si nedovedu vysvětlit, proč mají takový ovládání, mají takový starý ským ovládání, jako má právě třeba Golden Eye na na Gamecube, kdy vy vlastně levou páčkou podle mě chodíte dopředu a zatáčíte a pravou páčkou strejfujete a koukáte nahoru a dolů. Je to takový hrozný hybrid ovládání, ale na Nintendo se takhle dřív pařilo. Tady to je ten Nightfire, ty hry jsem ještě nedohrál, ale jsem na to zvědavý, co z toho vyleze, docela se těším, až si to zapařím. Ty bondovky mám na začátku, protože tam mají 007, tak jako na začátku ABCD mám ty čísla. Hned potom mám 50 cent bulletproof, to si myslím, že jsem taky dostal, to jsem si nekupoval. A to je, to je pěkná chcanka. Ale ta hra je pro mě taková jako vzácná, taková jako speciální. Já si myslím, že finančně vzácná není, když tak mě opravte v komentářích. Ale je to opět hra licencovaná je tam soundtrack od 50 centa, což je v téhle době hrozně vzácný, protože pokud hry mají licencovaný soundtracky, tak jim ty licence většinou vypršejí a ty hry prostě nejdou stáhnout nebo sehnat. Takže to má něco do sebe už kvůli tomu, že si tam můžete v přehrávači pustit tu hudbu. Byť to neposlouchám, tak je to něco speciálního. A zároveň, co dělá to CD venku, zároveň to je něco, co jsem strašně chtěl, když jsem to viděl v gamepage, takže jsem si to konečně vlastně sehnal. Tady mám takovou volovinu, Artur a minimové o tom už jsem mluvil, to jsem si koupil v prestu, když jsem to viděl, když jsem tam byl snad se ženou a ona říká, je, Artur a Minimojové, to mám ráda a já říkám, no hra bude určitě hovno, ale tak si to vezmeme a zkusíme to. Nový přídůstek, vzácnej a taky to mám z presta, Možná se podíváme za kolik, to by mě zajímalo, jestli tady v tom mám, v tom on, s tom konkrétním, jestli mám účtenku. Alone in the Dark, The New Nightmare. To je hra, která vypadá skoro stejně jako na PS1, ale máte tam navíc stíny. A zrovna ten PS2, ne, tak tady účtenku nemám, zrovna ten PS2 port má dlouhý loadingy mezi obrazovkama. Ono to má fixní kameru jako Resident Evil, je to takový jako skrytý grál, pro někoho je to utrpení, pro někoho je to skvělá hra a má to fixní kameru jako Resident Evil, takže přebíháte mezi těma a oni se vám svíčují ty obrazovky a má to ten loading takový jako delší. Není tam jako loading na té obrazovce, ale trvá ten, ten, switch, trvá třeba jako vteřinu, vteřinu. A dejme tomu u originálního Residenta třeba čtvrt vteřiny nebo půl vteřiny. A je to takový, takový vysírací. Asi budu hrát PC verzi. I na emulátoru to dělá. Každopádně relativně vzácná hra a takový jako skrytý grál, bych řekl, takový sleeper. Battlefield Modern Combat, skvělá hra, kterou jsem pařil jako malej. I teď je to docela zábavný. Na emulátoru to hapruje, takže to hrávám vlastně nová verze emulátoru, už to umí, ale to už mám taky dlouho. Batman Begins, opět klasika, strašně zajímavá hra na PS2, to je hra z roku, skoč na mě z boku. 2005, tak to není zas tak nový, jak bych čekal, já bych čekal nějak 26, 27, ale ono to vyšlo k filmu, což je neskutečný. Batman Begins, bude za chvilku 20 let, to je neuvěřitelné. Zajímavá hra, nevěřili byste, že to vyšlo na PlayStation 2. Vypadá to pomalu jak nějaká horší verze Arkhamskej her, jakože v dobrém slova smyslu. Dále tady mám, tyjo, to jsou tři díly a to jsem začal od trojky. Burnout 3 Takedown, opět jedna z totálních exkluzivek mýho dětství, výborná hra, pravděpodobně nejlepší díl. Čtyřka je taky fajn, ale tady ten je nejlepší, tady to je prostě to, co jsem hrál jako malý. To tady mám taky díl. Dominátor a Revenge. Dominátor jste viděli. Hele, ten mám, ten mám z české distribuce. A tady to mám taky vlastně. Já mám všechny z české distribuce. Že mají normálně český popisky vzadu. A Revenge jsem měl německy a sehnal jsem ho teďko v prestu v prestu česky. Což je fajn tady mám další grál, další skvělou věc a to je to je buly, který nejde zavřít, tak je narvaný, jo, je narvaný. Je to Bully, americká verze, relativně vzácná, protože tady to už jako Bully nevyšlo kvůli tomu, že prostě není možný, aby se hra jmenovala šikana, protože v Americe šikana, to je jak v Rusku, na školách neexistuje. Je to americká verze, takže ji musíte hrát na evropským, na Playstationu, je to, je to super, protože ty americké verze mají, mají jako, nevím, jestli mají pěkný krabičky vzadu, to vypadá jinak, ale to je možná tím, že je to Rockstar. Je tady vidět, že mají jiný hřbet, mají tam jinak barevný, jinak barevný ty, ty PlayStation loga, <laughs> nechápu proč. A tohle z té ultimátní verze, protože v tom je, je to dvojkrabička, do které ta hra v defaultu nepatří. Mám tam jednak klasický buly a zároveň tam mám, byť platinový, tak tam mám evropský buly, kaniskanem teda. Takže já to můžu hrát i na evropském Playstationu a mám tady vlastně takovou svoji jako custom ultimátní edici. Black, naprosto libová hra, nejlepší střílečka na Playstation 2 pravděpodobně. Až teďko jsem konečně našel hru, to si řekneme později v tomhle videu na PS5, která je podobná kvalitní, tý kvalitní střelbě tady, ale Black je vynikající hra. Nemá to moc dobrý příběh, ale pokud jste to nikdy nehráli, tak si to musíte zapařit. Call of Duty Finest Hour jsem málem koupil ve dvojici s Big Red One. Finest Hour je, myslím, alternativa COD jedničky pro PC, tak my máme pro PS2 Finest Hour. Ještě jsem to pořádně nehrál, ale někdy se k tomu budu chtít dostat. A kupoval jsem to v Prestu i z Big Red One. A když mi to tam týpek dal na pult, tak přišel na to, že v Big Red One není CD, přišli jsme na to, že tam není CD. Tak mi to dal stranou a CD budou hledat, ale byly, obě dvě ty krabičky byly jak nový, takže mě štve, že tam v tomto CD nebylo, každopádně to mi ještě chybí a budu mít většinu, budu mít snad všechny COD, kromě, kromě těch úplně nových. Call of Duty 3 na Playstation 2, to jsem mega rád, protože je to taková blbost do počtu, ale je to normálně ta PS3 verze, kterou mám taky, downscale nutá, downgrade nutá na Playstation 2. Neuvěřitelný, že tam ta hra běží. Má to horší rozlišení, horší textury, to se ani nemusí hlásit, ale neuvěřitelný, že tohle to vyšlo na Playstation 2. Naprosto neskutečný, jako co oni z toho dokázali vymačknout. 2006, to už byla venku PS3. Šílený, fakt jako šílený, není to moc hezký, ale jako to, co dostali oni na 16 megavou grafiku nebo kolik tam bylo, ani, no, no, ani nevím, nebo, no asi 16, nevím, nechci kecat. Vím, že ps 3 měla 256. Cold Fear, to už jsem tady minule měl, e, docela skrytej grál, Resident Evil 4 na rybářský lodi, kterou napadnou mimozemský monstra podobně jako v The Thing. Superhra, ještě jsem to nedohrál, ale někdy se k tomu snad dostanu. A taky docela vzácná. Driver 3, chcanka na Entou, ale pro mě legendární krabička, legendární herní série. Tohle to jsem měl doma, když vyšlo San Andreas a já jsem neměl co jiného pařit. Takže jsem měl Driver 3, šílená hra, ale dohrál jsem to třeba desetkrát. Ta hra má speciální místo v mém srdci a i přesto, že to je močka, tak to prostě mám rád. Driver Paral Parallel Lines musím opět dát v rychlosti story, tady to je steelbook, ke kterému patří podle mě ještě košilka, ale to se dřív podle mě vyhazovalo, nebo já nevím, proč to tady nemá, nebo proč to u toho nebylo. To jsem koupil před 15 lety, těma, možná před více lety, možná třeba před 18 lety v té herně, kam jsme chodili asi za pět stovek. A známý ze školy chtěl, to CDčko, chtěl tu hru půjčit. Já jsem mu půjčil jenom samotný CD, protože jsem měl blbý zkušenosti, bál jsem se, že mi zničí ten steelbook. Je tam i soundtrack. A on mi to CD nevrátil. Řekl mi, že mi to vrátil, ale ukradl mi to prostě a pak jsem se od nějakého společného známého dozvěděl, že to prodal do zastavárny a koupil si za to trávu a já jsem tady měl fakt jako těch x let, jsem tady měl ten steelbook s tím, uh, s tím soundtrackem a říkal jsem si, mám to dát pryč, mám to vyhodit, prodat a když jsem v Prestu hla hrabal v krabici jako manuálu a tak, co tam mají v backstage tak jsem tam našel samotný CDčko drivera Parallel Lines a říkám, kolik za to? 150 a já, ve, tak to skompletuju a mám po 100 letech shledání a mám Plnou krabičku hry. Další zde máme Futuramu. To jsem taky dostal od diváka, který mi jednu dobu zásoboval pařbama. Tady to je údajně docela vzácná hra. Je to i docela dobrá hra. Jednak to vypadá dobře na té PS2, dobře se to hraje a je to mega vtipný. Pokud jste fanoušci Futurami, tak to musíte milovat. Já jsem tomu zatím moc nedal, ale někdy plánuju, až bude herní sucho, to dohrát. Doufám, že se k tomu dostanu. Gun, absolutní láska. Tohle je moje zamilovaná hra. Vynikající soundtrack. Ten, ty vole, ten, soundtrack a to story surový. Tady to je OG Western. OG GTAčko na divokém západě, tady to, když jsem kdysi viděl v gamepage, tak jsem se zamiloval a dodnes to mám v sobě ty pocity. Já jsem si to zahrál až jako dospělý člověk, fakt tím způsobem, že jsem si to prostě 2-3 roky zpátky koupil. Já taky nemám, nemám účtenku. Já si vždycky nechávám účtenky od všech her, ale když kupuju víc her najednou, tak to strčím do jedných z těch her a nevím, kde to, kde to mám. Koupil jsem si to 2-3 roky zpátky a fakt jsem to dohrál na pár posezení, na PS2, tak jsem to tam strčil, jako by tomu bylo kdysi, kdybych to dostal a moc jsem si tu hru užil. Je to docela krátký, takže vám doporučuji si to zahrát. Máte to za pár hodin za sebou a je to super krásný příběh, krásná krajina úplně v pohodě grafika. Není to Red Dead Redemption 2, ale je to výborně vypadající hra a prostě skvělý zážitek, pokud vám došly westerny. Gran Turismo 3 Ace Pack. Tady to už mám taky trošičku díl. Jedno z nejle, jeden z nejlepších dílů pravděpodobně pro některý lidi ten nejlepší. Taky to mám v top stavu. Mělo to tady ten specifický červený obál. Dále tady mám v topu Gran Turismo 4. Za mě osobně nejlepší Gran Turismo. Byť tu sedmičku miluju, tak tady to je, tady to je asi nejlepší díl. Ten už mám taky díl. Gran Turismo 4 Prolog. Bez manuálu, ale s oběma disky. To jsem dostal od novýho diváka, který to našel na půdě a prostě mi to věnoval. Docela fajn věc do sbírky, je to taková volovinka, ale je to cool, že oni, vlastně pro ty Japonce, vždycky to, nebo pro Sony asi, což jsou Japonci, to byla tak velká událost, že k tomu vydávali takovýhle demo, vlastně, že vydali jako demo prolog vyložený na disku, dedikovaný, dedikovaný release. Tak tady mám trilogii GTA. Mám to tady od San Andreas, tady to byly jedny z prvních her, který jsem si musel sehnat na PS2 do zvírky, protože tohle to prostě lemovalo mé dětství GTA Vice City, kvůli kterému jsem kdysi zapomněl jít na výtvarku. Mám to v černých krabičkách, já nemůžu s, jako se dopídit, jestli evropský hry vycházely v černých krabičkách. Podle mě některý jo, a já si myslím, že tehdy GTA 3 bylo v černý krabičce. A San Andreas mi taky připadá, že bylo v černý krabičce. Nechci kecat, ale myslím si, že jo. Ale Vice City si pamatuju v modrý. Těžko říct. Možná někdo budete vědět, ale asi se to blbě dohledává. GTA Liberty City Stories je už taková trošku vzácnější hra, protože to je re-release PSPčkový hry jsem nikdy nedohrál, ale někdy si to zapařím, taky to vyšlo v roce 2006, což už jako vycházela v japonsku PS3. Ještě mi chybí Vice City Stories, ale to jsem dlouho nikde neviděl. Spíš nikdy jsem to nikde neviděl. Všechny tady ty hry jsem kupoval za pár korun, kdyby něco, řeknu vám. Od toho samého diváka, který našel na půdě Gran Turismo Prolog, mám Half-Life jedničku v relativně dezolátním stavu, ale já jsem to kdysi měl docela v topu a dal jsem to na oplátku tomu, co mi tehdy hry posílal hry. A tady to je takový jako chudáček zničený, ale aspoň je vidět, že se to používalo a že je takový jako zachráněný. Tady to je zajímavý port, je zajímavý, že na PS2 dokázali dostat ten Half-Life. Já bych jako přísahal, že tam běží v 60 fps. Máte tam navíc koop op příběhový, kde hrajete tady za ty dvě ženy, což je unikátní pro to PSK. Je to něco, co bych možná tomu vyměnil krabičku. Já koukám, že to tam ani nemá tu samolepku. A je to vůbec ps je to PSK krabička. Je to něco, co bych si nikdy chtěl zahrát. Já jsem v životě nehrál Half-Life, chystám se na first feel na streamu, takže brzo. Ale zajímavá věc a vlastně byl bych radši, kdybych to měl v nějakým lepším stavu. Tady mám osamocenou tajemnou komnatu. Kurva nevím proč, to mám nějaký rozházený tady. Mi neříkej, že mi tady zase něco bude chybět. Já to tady někde mám určitě zastrčený, Ještě jestli já tady nemám všechny hry. Aha, já to mám tady. Tak počkej, počkej, počkej. Boj, tady se ze mě nebudeš dělat srandičky. Tady mám tajemnou komnatu uh, s českou krabičkou, protože to je to, co jsem měl jako malej, ale nemám k ní český manuál. Mám tam manuál z anglické verze a není to úplně jako top stavu. Tady mám anglickou tajemnou komnatu Chambers of Secrets. Já jsem nevěděl, kterou si mám nechat, tak jsem si nechal v obě pro mě legendární hra. Stále jsem nesehnal Harry Potter jedničku s českými titulky, protože prostě to tady ty kreténi a anebo jich je prostě tak málo. Škoda, že jsem to kdysi prodal. Vězin z Askabanu, toho jsem nepařil, ale je takový jako podobně dobrý. No. Oni už ty hry se teď jako docela blbě hrajou, byť to jsou za mě nejlepší verze Harry Potterů tady z té doby, tak už to nejsou úplně pařby. Tady mám uh, hry, který bytostně miluju životně a seženu si i jedničku. Seženu si i jedničku. Hitman 2 Silent Assassin v topu, jak novej, tady to byla první hra, kterou mi koupil táta na Playstation 2, myslím, a první hra, kterou jsme koupili v Prestu. Tady od té doby chodím do Presta, to jsem tam ještě nebyl fyzicky já, ale tady to je první hra, tohle je přesně ta samá verze, co jsem měl pučený jako první hru, pučenou první hru na PS2, kterou jsem dostal k Vánocům. Děda mi to půjčil od svého kolegy Kamila, od řidiče u nich ve firmě. Ten mi přinesl tady to a Need for Speed Hot Pursuit 2, který jsem stále nesehnal. Drahá hra jako kráva na PlayStation 2. Opět ty Hot Pursuit jsou exkluzivní pro PlayStation 2. Je jiná verze než pro PC. Skvělá hra, mám to, mám to přesně s tou českou krabičkou, se kterou jsem to měl tehdy pučený. Výborná hra, moje oblíbená. Všechny ty tři díly jsou skvělí krvavé peníze, které nedávno vyšly na Switch v Superportu. Hej, fokus. Tady to je prostě pro mě posvátná trilogie vynikající hry. Indiana Jones and the Emperor's Tomb jsme tady taky už měli stoprocentně. To je moc fajn hra. Já to hraju na počítači v HD, tohle to na PS nevypadá úplně nejlíp. Je to takový máznutý. Na CRT to vypadá trošku líp, který tady mám, ale není to, není to úplně vončo je to takový jako trošku, trošku slabší, ale je to fajn, hele, na PS2 je to lepší než Tomb Raider Angel of Darkness. Ten, ty mapy tam nejsou tak krásný, jste tam i v Praze a ta Praha vypadá jak nějaký drákulů v hrát, ale má to něco do sebe, ještě jsem to nedohrál, ale tak krabička prostě filmová, nedabuje to Harrison Ford, nebo, nebo pokud jo, tak myslím si, že ne. Ale je to fajn hra a je to, je to prostě Indiana Jones. Pokud máte rádi Indyho, pokud jste vyrůstali v 90. nebo 80. tak tady to je must have. Tady mám relativně vzácnou hru, tu jsem taky dostal od toho největšího dárce. A je to Indiana Jones Der Stav der Könige. Stav of Kings. Je to vzácná hra, protože se jí podle mě natisklo málo. Vyrazilo se málo těch CDček, vylisovalo. Mám to teda německy, ale nedá se nic dělat. Vyšlo to v roce 2009. To už byla venku tři roky. V Japonsku už byla tři doky PS3. Tohle vyšlo v roce 2009 na PlayStation 2. Podívejte se na YouTube, jak vypadá gameplay té hry. To je, to je masakr. Ono to není už tak, je to jakoby spíš rubačka, není to taková skákačka, není tam tolik hádanek, ale graficky to. Já si myslím, že tady to vycházelo, že to mělo být paralelně s tou hrou, co se dělala pro PS3. Jak jsou z toho ty, YouTubey, uh, YouTube. ty videa na YouTube, když se podíváte, Indiana Jones PS3. Cancelled game, tak tam uvidíte. Oni tam jezdí v San Francisku na tý. Um, tramvaji A to prakticky není tramvaj A to je zrušená hra A myslím si, že k tomu mělo tady to být na PS2 Takže tady to je takové jako Pozůstatek tehdejší doby A je to relativně vzácný, ale ještě jsem to pořádně nehrál Pomaličku se dostáváme do půlky PS2 her Tady mám podle mě Novou věc, tu jsem tady ještě neukazoval Max Payne 1 příšerný, odporný, nehratelný, prakticky port. Tohle, to, pokud jste dostali jako malý děcko, tak je mi vás líto. Ale zase já jsem si dvojku docela užil na PS2, ale ta jednička je snad ještě horší. Ale to jsem si musel vzít samozřejmě, vlastním to i na Steamu digitálně a hraju to jenom na PC, ale mít tady krabicovýho Maxe Pejna, tak když už, tak na PS2. Mám tady nějaký PC hry, na to potom mrkneme, to je takový zbytek, ale tady to jsem musel mít. K tomu patří dvojka, tu jsem měl jako první, tu jsem dostal. To je pro mě totálně nostalgická krabička, tohle, co jsem i překresloval do Sešitu ve škole. Opět je to relativně hnusný port, nehrál bych to na tom, blbě se to hraje, bez Auto Aimu se to absolutně nedá a ten Auto Aim jako hraje v podstatě tu hru za vás, ale jsem rád, že to tady mám a taky to mám na Steamu a pařím to tam. Začal jsem kompletovat Medal of Honor, z čehož mám zatím pouze. Vanguard, což je PS2 verze tehdejšího airbornu. Je to v podstatě to samý, akorát, že bez skákání s padákem. Vyšlo to v roce 2007, takže to není zas až tak, no, jako, už byla venku, už to vyšlo i na PS3. Ale docela dobře se to hraje, neběží to tam tak špatně, jako některé medály, myslím. Já bych normálně věřil, že medály běžejí na 20 fps fixnutých. Já jsem teďko hrál European Assault, hrál jsem to na emulátorů a byl jsem překvapený, jak jako ono to neběží jako špatně, ono to běží globálně špatně, ono to prostě běží pomalu, ta hra. Prostě máte trhaný ten motion a je to takový jako náročný. Mám tady Rising Sun, který jsem jednou už prodal, ale dokoupil jsem si ho, protože tohle je pro mě opět hrozná nostalgie, to jsem měl pučený od vlasty Šimka na základce. Jestli se na to jednou podívá, tak ho to zahřeje u srdíčka. To jsem měl tehdy jako platinovku, jsem rád, že to mám, že to mám takhle. Teďko to známý jeden ze streamu dohrál a říkal, tady to je vlastně alternativní verze Pacific Assaultu, plus minus, autobus, a říkal, že mu ten Rising Sun přišel lepší. Vlastně ten Rising Sun a Frontline jsou ps exkluzivky a alternativy proto potom vyšly na počítač uh, Allied Assault a Pacific Assault a tady to je prej, tady to je prej lepší. Mám tady oba Manhunty, opět relativně vzácné hry a vlastně takový dost zajímavý v té sbírce. Ultimátně kontroverzní hry. Myslím si, že zakázaný. Na Twitchi, myslím, že se asi se tam oba dají hrát. Myslím si, že žádný tam není zakázaný, ale v Německu zakázaný. Tam se to nedalo vůbec koupit. Mám to zase komplet s manuálem, v superstavu. Uh, opět je to v krásném rockstar stylu vlastně ten manuál je dělaný jako nějaká příručka pro zabijáka, myslím. A. Je to, stylisticky je to zajímavá hra, ty kapitoly tam jsou zajímavé, ty gengy, které jednotlivě ovládají to město, ale herně je to docela hovno, je to čistý takový gore stealth a není to moc zábavná hra, za mě osobně. Některý lidi si to chválej, hodně lidí soudí z toho, že si to pamatují, když byli malí, že tehdy to bylo hustý, ale není to nic moc. Manhattan 2 je za mě ještě horší, ale opět relativně zácná hra, jsem rád, že tady mám obě dvě ty hry, opět se je dostal a jsou to prostě takové kontroverzní hry, který jsou už takový zácnější a jsem rád, že to tady mám. Hra dost podobná Driverovi trojce. Mark Echo's Getting Up Contents Under Pressure. Demo tady té hry jsem znásilňoval, jak... A nebudu dokončovat ten vtip. Divná hra. Hrajete za sprayera, který bojuje proti totalitnímu režimu. Takový equilibrium to je. A je to vlastně, já jsem tu hru nedávno dohrával, je to zabagovaný šíleně se to hraje, je to od Atari, co víc, co, co víc, vám k tomu jako můžu říct, ale je to pro mě hrozně nostalgická hra, důležitá hra, vynikající soundtrack, chtěl jsem sprayovat díky tady té hře, je to, je to něco jako taková slabší verze Tonyho Hawka. Po doby všichni chtěli jezdit na skateu a tady potom všichni chtěli být sprayeři. Není to něco, co bych vám mohl doporučit, je to docela bolestivý to dohrát, ale pro mě je to prostě hrozná, hrozný kulták. Je to taková kultovní, taková hodně influent, divní influence. Má to prostě jako vlivná hra. Vlivná hra té doby. Metal Gear Solid 2 Substance, to už tady mám delší dobu, to jsem koupil za pár korun, to jsem koupil podle mě za 700, je to ta edice, kde, která má dva disky, je to vlastně ta Goty edice, což byla jedna z mála her, která vyšla v takovéhle edici vlastně jakoby s DLCčkama, máte tam i ten Metal Gear Skateboarding, kde jezdíte na tom Big Shellu s tím metálovým týmem, Skvělá hra, k tomu se ani nemusím vyjadřovat. Vy co víte, víte. Trojku mám stále jenom klasickou. Na subsistence jsem si nenašel čas a peníze nějaký zatím hledat. Ta se schání blbě, ta je v takový té velký krabici se třema diskama, ale zatím, zatím jsem se na to vykvajznul. Mafie jednička na Playstation na dvojku. Já... He, řeknu vám k tomu to, že takhle to nevypadá jako na té jako na tý krabičce, ale já to mám rád. Já to mám rád. Je to v anglickém dabingu nemá to český dubbing, ale hele. V té době, kdy všichni mohli pařit na počítači, já jsem neměl počítač, já jsem hrál Tekena, Metal Gear, Silent Hill a mohl jsem si zahrát, no to jsem tehdy nehrál, no já jsem hrál Residenta Black a um, Modern Combat, ale mohl jsem si zahrát tu Mafii, je to hnusný port, ale co naděláš, já to mám rád. Onimusha 2, stále jsem ji ještě nedohrál, je to fajn hra. Je to je to old je to taková jako až bych to vypadá to jako Resident Evil japonské, ale spíš bych řekl, že to je taková soulsovka. Oni mušu trojku tu jsem dohrál hned, co jsem si ty hry koupil. To jsem dohrál v podstatě na pár posezení, to mě moc bavilo. Tohle to nemá předrenderovaná prostředí jako Oni Muša 2, je to ve 3 d Žánr je v minulosti, v nějakém Sengoku Japonsku nebo feudálním, já teďko nevím. A ten uh, Samo, ne, to není samonoské, to je, jak on se jmenuje, ty vole. Jo, je to, je to Samunovské. Tak ten se přesune do, do, moderní Francie. Je to docela zajímavý. Taky Shikaneshiro, je to, je to tak, a Jean Reno. Obscure, jedna z nejvzácnějších her, který tady mám. To jsem opět dostal od toho diváka, co mě supporti, supportil, hrama. Vynikající hra, PS2 verze má stále soundtrack od Sam 41, který už na týmu není. Je to blbost, je to jenom první písnička, ale je to tohle pro mě jako tady to je symbol mýho dětství, symbol mýho mládí prostě, když jsem koukal na prcičky a ta muzika z nich hrála tady, to jsem měl demíčko, který bylo jenom na, na dvě, minuty, je to super hra, není to, nedosahuje to takových kvalit jako Silent Hill nebo Resident Evil, ale je to prostě podobný horor na střední škole a je to něco jako, jestli jste viděli horor fakulta, je to podobný, můžu vám doporučit jak ten film, tak tu hru, jedno nebo druhý a nebo obojí. Další věc, kterou jsem dokoupil, je Midnight Club 3 Dub Edition. Teď si nejsem úplně jistý, my jsme se o tom bavili na streamu a prej ne, ale já mám za to, že tohle vyšlo i na PlayStation 3, takže prakticky je to zbytečné tady mít. Vyšlo to v roce 2005, takže asi ne, to tam vyšlo něco jiného. Takže tady mám takovou alternativu Need for Speed Underground, tomu jsem ještě pořádně nedal, jsou to vlastně Need for Speed od uh, Rockstar Games. Dále tady mám nějak prazvlášně seřazený sakra Need for Speed Underground. Taky jsem kupoval od PSK, to byla jedna z nejdůležitějších her, kterou jsem si musel koupit. Se ani nemusí hlásit. Uh, Need for Speed Underground 1 a 2. Legendární krabičky. Tady to prostě, když vidím, to mi připomíná tu dobu. Tady toho jsem se taky něco napařil. demíčka uh, z PlayStation magazínu CDčka. Ale. Underground jedničky, dvojky a Most Wanted mají dost hnusnou grafiku na PlayStation 2. Někdo mi říkal, že se to musí hrát přes ty kompozitní nebo komponentní kabely, přes ty lepší, přes těch pět synčů, myslím, že to je, ale nevypadají tam úplně dobře. Most Wanted obzvlášť, ty tam nemají vůbec ty odlesky, které jsou na počítači. Most Wanted tady mám v černožské edici s bonusovým diskem Making of. Je to, je to evropská verze asi takovým nic moc stavu, ale je to krabička na dvě CD, která se blbě vyměňuje, protože málo her je na dvě CD, nemám tady nic, co bych prodával s 2 CD, mám mohl to vyměnit. Need for Speed Carbon na PS2 jsou, myslím, docela vzácný a myslím si, že tam vypadají jako líp než ty Undergroundy. Vypadají tam docela dobře a když si zahrajete potom Carbony na PS3, tak nevypadají o tolik líp. Já třeba nechápu, že to je hra, která vyšla na PS2 a na PS3. Podobně jako Most Wanted vyšly na Xbox a Xbox 360, ale PS3 už je nestihla, už jako by vyšla pozdě, což mě štve, protože Xbox má prostě most wanted. A tady to vypadá skoro stejně jak na PS3, má to samozřejmě trošku horší rozlišení, ale nevypadá to tak špatně, nebo respektive na PS3 to nevypadá tak dobře a tady to má český titulky na PS2. Zajímavý. Já už vím, kde mám ty Need for Speed, já to tady mám hozený stranou. Já jsem je totiž pařil doma, já jsem to přinesl, abych něco nezapomněl dát do toho videa. Tady mám klasický Most Wanted. Hezká krabička, opět jako na tu dobu ikonická, Aha, Mia, stará dobrá, ale jak říkám, nevypadá to moc dobře na té PS2, no. Ale jako mám to skoro dohraný vlastně tu kampaň, takže si nebudu stěžovat. V dalším komínku mám Sly Band of Thieves, což je, což je dvojka legendární série, která podle mě vyšla remaster, myslím, to remasterovaný, nejsem si teďko jistý. Mám vlastně dvojku, trojku a Thieves in Time s českým dubbingem na PlayStation 3. Tady to jsem taky dostal od diváka, jsem rád, že to mám, je to, je to vlastně taková jako hrozně, hrozně, velká klasika. Trojka vyšla ve 3 d a jsou k tomu i 3 d brýle. Super cool věc, jsem rád, že to mám takhle kompletní. Ty hry jsem pořádně ještě nehrál, ale Thieves in Time je skvělej, takže někdy opět, až bude herní sucho, tak si tady ty hry prolítnu. Ale je to těžký se k tomu dostat, už jsem ve fázi, kdy víc těch her mám, nestíhám hrát. Spartiana už jsem podle mě měl, vynikající hra, vynikající hidden game, nemám tu verzi s českými titulky, bohužel. Ale je to docela těžký potom, jsou tam pak takový blbý frustrující pasáže, kde chodíte v nějakým v nějakém kempu a oni do vás střílejí šípama a je to docela těžký. Ale je to super hra. Scarface. Tady to je takový jako alternativní sequel k originálnímu filmu, kde máte, myslím si, že tam jsou hlášky z toho filmu, buď tam jsou vystřížené hlášky z filmu, nebo, nebo, je, je tam člověk, který to dubuje a snaží se jako uh, kopírovat Al Pacina, a je to docela vtipný, místo many, nebo místo jakoby skillu, máte místo takovýho bárku, máte balls, místo many nabíjíte balls, protože Scarface říkal, že jediná věc, na který záleží, jsou vaše koule, že jo, jestli máte koule. Je to takový, hele, zjednodušeně řečeno, je to prostě Lidl GTA Vice City. Ale má to něco do sebe a pokud máte rádi tady ty hry a pokud máte rádi Scarface, tak proč ne? Ono to je vlastně, kdyby ho nezabil ten zabiják v tom filmu na konci, tak by to pokračovalo tady a je to docela vtipný. A vlastně potom, co na vás zautočí, tak vy znovu buildíte to Imperium. No. A má to něco do sebe. SSX 3 opět nejlepší díl pravděpodobně z té série. No, mám tak lehkou tu krabičku, já jsem si myslel, že tam nemá manuál. Skvělý soundtrack, je to doba, kdy EA solilo jednu pařbu za druhou. A ta trojka je pro mě nejikoničtější. Mám tady i On Tour, což je vlastně čtyřka, což je taky skvělý díl, kde můžete jezdit i na lyžích. Má to takový jako, takový komiksový tam animace, ale ta hra vypadá stejně jako trojka. To jsem taky měl finský a sehnal jsem to anglický relativně nově. Skvělé hry, to vám můžu doporučit. Stále možná jedny z nejlepších zimních her ever. Tady to jsou totální lásky, absolutní lásky. Spider-Man 1 The movie. Výborná hra. Tohle je výborná hra. Pokud jste hráli Spider-Mana na PlayStation 1, tak tady to je úplně to samý. To je normálně, on má i ty stejné pohyby. Ještě nemáte ten free, jakoby to volný houpání se po té městě. Je to opět dabovaný původními herci. Dabuje to i Toby, i William Defoe. Je to super hra, vypadá to skvěle i na PS2, i na počítači. Tady to už byla taková ta hra s tou moc pěknou grafikou. Tam máte, jestli si pamatujete, tak ty odlesky. Na to nejsou jako RTX odlesky, ale prostě na těch barácích vidíte odlesky toho slunce. A tohle z toho jako je skvělá hra. Já to bohužel mám takhle politý. Ještě jsem nesehnal lepší verzi, moc jsem se potom nepídil. Možná tady potom videu začnu. Spider-Man 2 pro PS2, další exkluzivka, která vyšla i na počítač, ale na PS2 je stokrát lepší. Tady to byla ta hra, která přišla s tím, to byla první hra, která přišla s tím houpáním, kdy se můžete chytit jenom budovy a můžete jakkoliv chcete, nebo jak chcete chytat a pouštět ty pavučiny. Já jsem tomu upřímně ještě moc nedal, ale prostě Spider-Man 1 a 2 s Tobim jsou jsou prostě jako moje dětství, takže tady to jsou pařby, který bych tady měl, i kdybych to v životě nezapnul, prostě jenom z toho principu, jenom kvůli těm krabičkám. A jestli někdy budu moc udělat nějakou výstavku, tak si tam vystavím právě tady ty hry. Tady to je údajně jako dobrá hra, údajně to je docela grál. A tehdy to musela být strašná pařba. Za tady to jsem rád. Sniper Elite 1, opět bez manuálu, opět mi to poslal onen divák, co to našel na půdě. Tohle z toho na poměry PS2 vypadá graficky brutálně. Vyšlo to i na počítač. A hele, dělali to ty MC2 Microids. To jsou ty, co dělali podle mě Obscure. Na poměry PS2 brutální grafika i na té PS2 přímo na tom systému. To vypadá skvěle. Zkoušel jsem to jak na LCD, tak na CRT. -čku. Super hra. Těžká. Nic vám to nepromine. A začátek té série, která už má asi 6 dílů. Za mě je nejlepší dvojka, ale to, to, mám, to mám nový tady to. Pimp My Ride. Ultimátní chcanka. Myslím si, že to je taky docela vzácnost reálně jsem to na streamu chvilku hrál, ale asi to nikdy nedohraju, ale tady to je prostě sranda, to jsem tady musel mít. Prince of Persia Warrior Within je můj nový přírůstek, to jsem taky dostal od toho diváka, co to mělo na půdě. Tady za to jsem rád, byť tady mám celou tu trilogii, tak jsem rád tady za to. Nemá to k sobě manuál, ale tady ta krabička je naprosto ikonická, tohle to byl ten první dospělejší princ a já jsem si vždycky říkal, že tady to je nejlepší díl z té trilogie. Teďko jsem nedávno, ani ne rok zpátky, na streamu dohrál celou trilogii a za mě je nejhorší. Za mě je nejlepší písky času, potom dva trůny, které jsem tehdy neměl rád kvůli tomu Speedkillu, protože jsem to neuměl. Tam máte takovou techniku rychlého zabití, takovou steltovou, která vlastně byla na, ty, na tehdejší poměry docela těžká. A myslel jsem si, že to je stračka. A myslím si, že to je lepší než tady to. Tady se často ztrácíte, má to divný výkyvy v obtížnosti a divný divnou uh, tu architné architekturu, to rozložení těch levelů. Na druhou stranu Dahaka, Metal, ten, ten opuštěný ostrov, ty opuštěné lokace mají něco do sebe a vlastně všechny ty prince mám rád. Je to, je to rozhodně je to skvělá hra. Uh, ta PS ta PS2 podle, ne, PS2 verze, kterou mám vlastně i na PS3 v HD kolekci, tak já jsem to na streamu nedohrál, protože se mi to před finálním bosem gličnulo, což dělá ta PS2 verze a oni to ani v té PS3 edici neupravili. Každopádně, kdo jste tady to hráli, tak vám nebude příjemný, když budu říkat, že to je jako podle mě nejhorší díl z té trilogie, protože tohle je legenda a nemám vám to za zlý, to je prostě skvělá hra. I ze strany, jenom ze stylistického hlediska, nebo té grafiky, té hudby, toho té atmosféry, je to něco, na čem by se současní vývojáři klidně mohli učit. Resident Evil 4. Pro mě totální ikona, tady to jsem měl na PS2 kdysi, tohle to byla jedna z her, kterou jsem se prostě vydupal. Tady to mě provází celý život, skvělá hra. Bohužel už je to tady s tím hodnocením, není to ten originální obal. Chtěl jsem si sehnat ten originální, ale teď jsem ho viděl v Prestu asi za 800, tak jsem laskavě jim nabídl, jestli si to chtějí strčit do prdele. Ale mám, mám to tady ještě na, na GameCube, tu originální verzi. Tak se na to rovnou podíváme. Já jsem, abych na to nezapomněl. Mám tady tu originální verzi, která měla být jako jediná. Tady to mělo být jediný, tehdy řekl, uh, myslím, že říct Shinji Mikami tehdy řekl, že pokud to vyjde někde jinde, tak spáchá sebevraždu, nespáchal, vyšlo to asi na 50 dalších systémech, ale je to fajn. Tahle hra zrovna na Gamecube nevypadá tak extra dobře. Gamecube byl silnější než tehdejší PS2. To <laughs> bylo naposled, co bylo Nintendo silnější. Kdybyste to neznali, Gamecube má tady ty malý sexy CDčka, takže všechny hry jsou na dvou CDčkách a mám to v top stavu, až teda na vršek té krabičky, ta je trošičku škráblá, ale mám vlastně tu první originální verzi Residenta 4, což je pro mě velká čest, protože to je jedna z nejdůležitějších her v mém životě vlastně, i, i jako v mém profesionálním životě, když prostě řešíme na streamu nějaký hry, nebo když se snažím udělat nějakou recenzi, tak často jako se vracím tady k tomu, protože tohle to byla hra, která se v téhle tý době jako většina her přesouvala do 3D prostředí a zvládla to vlastně neskutečně. Dead Space doslova je Resident Evil 4 ve vesmíru. Je to jako velice důležitá hra pro gaming a jsem rád, že tady mám ten originál. Vzal jsem k tomu zároveň, nelenil jsem a rovnou jsem si k tomu za 2000, 1000 tisíc a 1000 each přibouchl Resident Evil 1 remake, který kdysi vlastně se nepovažoval za remake, byla to definitivní edice vlastně Residenta jedničky pro Gamecube. Tohle je ta hra, vy to, vy to budete znát z PS4 nebo 5 jako Resident Evil 1 remake, i na počítač to tak vyšlo, ale tady to byl prostě Gamecubeový Resident Evil 1. Byl to jakoby remake, ale nenazývali to remake. Tady to byla definitivní verze, kterou jste si měli zahrát. Tady to je to, co vývojáři považují za finální verzi Residenta 1, protože tehdy to na PS1 nemohli udělat. Tady za váma zombíci prolejzají dveřma, normálně si otevřou dveře a projdou za váma do jiné místnosti, je tam hromada prvků navíc, máte tam na obranu ten nůž, který do nich můžete píchnout, vyšlo to v roce 2002. A tohle je ta hra, u který říkám, že to je jedna z nejlepších her, kterou jsem kdy hrál. Nechci říct, že to je můj nejoblíbenější Resident Evil, ale myslím si, že herně je to nejlepší Resident Evil. Nebo, nebo čtyřka remake. Ale pokud jste tohle nehráli a nevadí vám ta kamera, tak si musíte dát Resident Evil 1 remake. Opravdu jedna z nejlepších jako survival horror her, kterou jsem kdy hrál. Mám tady i Resident Evil Zero, který byl taky tehdy, myslím, exkluzivní pro Gamecube. Teďko ho máme v HD kolekci, vyšel právě v Origins kolekci, tady s tou jedničkou. A je to starý, dobrý, mám ho teda v jiném jazyce, což mi opět nevadí, jsem rád, že to tady mám. Je to opět starý, dobrý Resident Evil. To, co to dělá Resident Evilem, to dělá dobře. Máte tam dvě postavy, mezi kterými si svičujete a vlastně každá postava umí něco, někam dokáže vylíst a vy to používáte k řešení hádanek, což je skvělá volba a je to logický další krok, jak posunout tu formuli dál. Ale ta hra nemá truhlu, do které byste si mohli dávat věci. Ta hra má unikátní vlastnost vlastně na poměry tehdejšího hardwareu, že si pamatuje, kam jste co položili a přesně jako vám tam ty věci zůstanou celou hru. Vy když položíte na zem kytku, tak ta hra si to pamatuje a ta kitka tam zůstane. Na druhou stranu, když projdete nějakou lokaci, tak se tam musíte vrátit zpátky a opravdu jako třeba třikrát, čtyřikrát za tu hru musíte podniknout velké stěhování a ty věci tahat mezi těma lokacema. A máte jenom šest slotů v inventáři, takže prostě jdete desetkrát tam a zpátky, abyste si odnesli ty věci a to je fakt blbý. Poslední na PS2 tady mám Resident Evil Code Veronica X, který jsem rozehrál a vykašlal jsem se na to. Já jsem z těch lidí, kterým se to nelíbí. Za mě je to sračkojídní díl, Grafika mi nevadí, má to 3D grafiku, nemá to předrenderovaný prostředí, vypadá to, ze to mnohem hůř než jednička, která má fotky místo pozadí, je to z roku 2002 a nevěřili byste, jak ta hra vypadá skvěle. Tohle to vypadá jako kupa sraček, plus minus. A já nevím, třeba to někdy dohrajou, má to tam demo Devil May Cry, možná to někdy dohraju, nevím. Red Dead Revolver, je prakticky první díl Red Dead Redemption. Není to žádná extra kudla, ale jsem rád, že tady mám vlastně, že mám vlastně skompletovanou celou tu sérii. Mám to úplně jak nový, mám to jako v krásném stavu, takže jako duchovně mám celou tu sérii, i když to tam nijak moc nezapadá. Je to koridorová střílečka, není to otevřený svět. Myslím si, že v tomhle tom je ten gun lepší. Tady to byl takový divný pokus, ale proti gustu. Jetly Rise to Honor. Tohle, co jsem si musel vzít, to jsem měl kdysi půjčený z půjčovny, hodně lidí to považuje za skrytej grál. Je to taková filmová akce, kde boj neovládáte tlačítkama, ale páčkou dáváte vlastně smě směrem, vlastně kam dáváte tu páčku, tak tím směrem on útočí. Je to takový zvláštní. Uh, je to docela vzácná hra a já jsem to koupil v Prestu asi za dvě stovky bez manuálu a manuál jsem tam potom našel v těch jich discard krabici, takže to mám kompletní, stejně jako ten Silent Hill. Můžete to vyzkoušet, pokud máte rádi jetka, ale není to nic extra, co bych jako musel doporučit, že to je nějaký kulták. Co je kulták, a už to tady mám dlouho, to už jste viděli, je Silent Hill 2, v tady tom papírovém kavru. Tady to byla hra, kvůli který jsem si koupil ty igelitové obaly, abych přesně ochránil tady ty papírové hry, a teď v tom mám všechno. To mám v rámci možností v top stavu. Ono to je, je to papírový obal, takže prostě těch 20 let se na tom podevz, podepsalo, ale mám to docela hezký, nemám to nijak zničený, už to skoro z toho ani nevytahuju. Je tam navíc CD s bonusama a tady to je prostě pro mě posvátná hra, u toho se ani nemusím pozastavovat. Silent Hill 3 jste taky viděli, ten jsem taky koupil za 2 kila v Prestu bez manuálu a manuál jsem tam později u nich zase našel v té krabici, takže to mám i s manuálem. Uh, taky už se byl schání, taky už je docela drahej, taky super díl, několikrát jsem ho dohrál, už tam mám všechny možný, mám tam světelný meč, rotačák, plamenomet, všechny možný kostýmy. Co jsem nedohrál mockrát, co jsem dohrál jenom jednou, ale opět jsem to měl extrémně levně, je Silent Hill 4. Zase jsem to měl zprestát, teď už se tam takovýhle hry absolutně neobjevujou, nebo by, nebo by to dali dráž, ale presto stále má skvělý ceny, jako zatím jsem tam cenu přes litr, neviděl, takže jako stále můžu doporučit. Někdy tam mají super, super novou nadílku, někdy to je vybraný, ale tak to prostě je. Dále tady mám opět další skvělý hry, tohle to nevím, jestli jsem měl minule, Pán prstenů, Návrat krále. Ta krabička není nic moc, ale nechal jsem si to kvůli tady tomu badge, že to je licencovaná hra. Nejsem si jistý, jestli to vyšlo s českými titulkama na PS2. Pokud to někdo víte jistě, tak mi to napište do komentářů. Vyšlo to takhle s českou krabičkou, ale Myslím si, že CD odpovídá. Já nevím, jestli tady to je to číslo, který má být na CD. 5207, je to tak. 017, 017, je to správný CD a nemá to český titulky. Myslím si, že to český titulky nemá. Má to českou krabičku, ale český titulky to nemá. Skvělá hra, v téhle době pravděpodobně si to zahráte na PC, vyšlo to i na PC, ale na PlayStationu to tam prostě mrsknete, připojíte dva ovladače a když si chcete s kámošem zahrát u piva, tak to jako tam uh, máte hned. Není to jako na PC, kde to musíte zvarézovat a nebo jako můžete si to koupit, jo, ale prostě je jednodušší fláknout to do toho a zahrát si to, když si to chcete zahrát na 10 minut a nesrat se s tím. Stejně tak dvě věže. Vyšla i nějaká stará jednička, která se blbě schání. Ale zatím mám teda tady ty, když tu jedničku někde potkám, Vyšla ještě nějaká, tak si ji vezmu, vyšla ještě nějaká hra třetí věk, takový jako takový uh, RPGčko, myslím, což je taky docela fajn. Tady je taková teď posvátná část, já se pokusím vzít nějak po pořadě. Tony Hawk's Pro Skater 3, už mi vlastně chybí jenom jednička, myslím, a nějaký ty PS3. Vynikající hra, už jsem tady na to dělal i podcast, tohle téma je pravděpodobně, myslím, že to byla moje nejoblíbenější, nebo stále téma je moje nejoblíbenější hra, můžete na to mrknout. Výborná pařba, tohle to jsem koupil úplně jako na jsem to viděl v prestu a říkám, hele ty vole, Tony Hawk, ne, já jsem si koupil čtyřku a pak jsem viděl trojku, PS2 a říkám, ty vole, to je ta trojka, kterou jsem celý život chtěl, takže tohle to je pro mě mega, mega, nebo jako mega kůťák, není to mega vzácný, no, a nevím, jak je to vzácný vlastně ani. Tony Hawk čtyřka, taky výborný díl, první díl, který měl vlastně ten otevřený svět, kde už jste neměli jenom ty dvouminutový pasáže, ale mohli jste jezdit a vybírat si, uh, jak jste chtěli ty úkoly. Sehnal jsem Tony Hawk's Underground 1, který jsem okamžitě dopařil na pár posezení. Jo, vidíte, že mám vzhůru nohama krabičku, protože ono to tam mělo vytlačený. Uh, proč I proč mám vzhůru nohama? Ono to tam podle mě mělo vytlačený uh, ty... Proč mám vzhůru nohama, krabičku? Jo, já to občas dělám, když tam máte promačknutý ty věci, když třeba někdo zmačkl hodně to CD a protrhl to, tak já to dám v obráceně, aby se to jako vytlačilo a vyrovnalo se to. Něco jako když byste ten přebal dali do knížky. Skvělý díl, má to super příběh, fakt jako perfektní hra. Tohle, co jsem dohrál na pár posezení, strašně mě to bavilo a dal bych si to klidně znovu. Tohle je moc dobrý. Mám tady i. Under, a ten, ty jsou vzácný docela, to jsem, jo, to jsem koupil, to vám musím říct, to jsem koupil úplně náhodou, hele. Jel jsem k doktorovi do Prahy a e, k diabetologovi, který ho mám kousíček od Presta a říkám, jdu do Presta. Přišel jsem tam, měl jsem, to, měl jsem, to, na stole a měl jsem tam víc věcí, který jsem bral. Nevím, co jsem tam s tím tehdy bral. A přišli nějaký týpci a říkají, ten Tony Hawk je taky na prodej. A e, Honza říká, jo je, ale to už si bere tady pán. A oni, a ah, škoda, to bych bral. Oni, oni přišli třeba pět nebo deset minut po tom, co jsem tam byl já. Taková náhoda a to jsem to nemohl sehnat relativně dlouho. Kurva náhoda. Underground 2: To už mám trošku delší dobu. Ten není tak dobrý, ale jako herně je to stále dobrý, stále skvělý soundtrack, můžete slíst z auta. V Undergroundu jednice z auta, teda ze skateu. V Undergroundu jednice můžete jezdit v autě a v ta ne v tanku, je jezdí jenom v cutscéně, ale fakt jako dobrý hry. American Wasteland mám taky rozehraný, taky to pařím, stejně jako ten Underground 2: Tu jedničku už jsem dohrál, 2: a Wasteland ještě ne, ale jsou to fajn hry. Tady o tom se říká, že tady už ty ty hry jako začínaly ztrácet to kouzlo, to čaro, tady máte i BMX, ale já to mám moc rád, opravdu to tohle je... to se ani nemusí hlásit, na to mám samostatný video, to jsou prostě výborné hry. Mad Hoffman pro BMX 2, tomu jsem dal trošku víc času a musím konstatovat, že to je docela hovno. Tohle se to vydávalo Activision O2, který v té době se pokusilo přiživit na úspěchů Tony Hawk série. Tady tu hru dělali Rainbow Studios. A většina věcí od Activision O2, oni mají nějaký Kelly Slater wakeboarding a Sean Palmer snowboarding. Myslím, že ten Kelly Slater nebo Sean Palmer tady mají demo a není to moc dobrý. To ježdění na tom kole je docela fajn, ale celkově to postrádá hodně tu, tu živost, ten vibe. Ty triky jsou fajn, ale je to takový mrtvý, je to pomalý. Už na začátku, jakmile zahraje Iggy, Iggy Pop the Passenger, tak jako víte, že celá ta hra se potáhne v takovémhle jako vyčilovaném duchu a je to takový slabý. Bohužel to není tak dobrý jako Tonda. A ani, ani Mad není tak dobrý jako Tonda. Tady mám podle mě relativně nové věci. Mám tady první tři díly Splinter Cellu, který jsem si myslel, že si na PS2 zahraju, ale zase jsem koukal, že jsou hodně velký rozdíly oproti PC verzi takže si to zahraju na PC, ale to je legendární série, já jsem to nikdy pořádně nehrál, já jsem hrál jenom ty nový, takže si tady to někdy dám, jsem rád, že to tady mám, jsou to, jsou to jako skvělé hry a už jenom z hlediska prostě hordění těch her je fajn, že to tady mám. Poslední je Chaos Theory, chybí mi ještě Double Agent, Double Agent vyšel na PS2 a ten je, ten vyšel úplně jiný ten by mě taky zajímal. A pak vyšel na PS3 a ten nemám, ten se hrozně seká, ale mám ho na Xbox 360. Time Splitters 1, ty jsem dostal, do budoucna bych si chtěl sehnat ještě dvojku a trojku, vynikající střílečka, myslím, že to dělali Free Radical, je to tak, vynikající střílečka, hrozně zajímavá, má to podobný ovládací s jako ty Bondovky, jak jsem říkal, že tam strafujete tou pravou páčkou, skvělá hra, skvělý soundtrack, doporučuji, dvojka je, dvojka je asi nejlepší, Transformers, ty už jsem chtěl poslat do světa, ale pak jsem si říkal: Hele, od té doby, co sbíráš, neprodáváš hry, tak, tak neprodávej ani tady to. Skvělá Transformers hra, pokud to máte rádi, tak si to z toho určitě musíte zapařit. Já Transformers mám rád, filmy, ale tady ty klasické mocné, ne, nebo jakoby ten animák, ale je to super věc, můžete se tam, když chcete proměnit v to auto, v nákladňák a při tom kombatu to používat, že se prostě rozjedete na jump ve vzduchu se změníte v robota, začnete střílet, pak se zase změníte na auto, dá se to hrát docela na skill a je to docela cool. Terminator The Redemption, hra, kterou jsem strašně chtěl podle trailerů, já miluju Terminátora jedničku a dvojku, v té době jsem měl rád i trojku, stále jako to mám rád, ta série filmová pro mě vlastně končí tou trojkou. Tohle je tak filmový, jak to jen může být, máte tam všechny scény z filmu plus něco navíc, já už jsem tady o té mluvil, ale budu se opakovat, strašně zajímavá hra, Uh, hodně dosraná, máte tam pasáže, kde jezdíte na motorce. A za ta pasáž je tak strašně striktní, že vy z té motorky ani nemůžete spadnout. Ale když s ní spadnete, tak přijdete na to, že ta hra má normálně naprogramovaný chození. Prostě vy můžete běhat v tom městě, vzít si motorku, auto, uh, střílet do lidí, nebo tam jsou lidi, ale prostě vy můžete normálně freedomovat, jako v GTAčku. Ale v tým si to nemůžete stihnout. Protože prostě to má tak striktní time... Uh, jakoby... Uh, časový limit, že prostě to nemůžete ani vyzkoušet, ale tam je vidět, že ty lidi se s tím strašně srali, udělali prostě skvěle funkční otevřený svět jenom pro tu hru s hromadou detailů a Atari je prostě pušnulo, aby to už vydali a vznikla z toho hrozná zhovněnost, nedohratelná prakticky. Ale pokud milujete Terminátora a chybí vám nějaká hra, tak to zkuste a uvidíte, že jako to má svoje kvality. The Thing jsem konečně dohrál, relativně vzácná hra opět pro mě, pro mě ultimátní kult, dával jsem to i do videa o zapomenutých hororech. První půlka hry je vynikající, pak se z toho stane hodně brutální střílečka a musím říct, že kdybych to nehrál na emulátoru a nemohl si to quicksaveovat, tak tu hru ani nedohraju, protože to je docela těžký. Ty proměny těch nepřátel, těch vašich přátel v tu věc jsou docela jako naskriptovaný a potom to trošičku ztratí tu důležitost, ale je to výborná hra a v roce 2002, nebo kdy to vyšlo, 2002, to je kurva starý, tak to muselo být něco novýho a museli jste z toho být úplně hotový. Dnešní hráč to dokáže trošku prokouknout, ale je to taková jako šestková, sedmičková hra, ale pokud máte rádi The Thing, objeví se tam i postavy z jedničky, tak vám tohle z toho můžu doporučit. Mumie hrob dračího císaře je něco jako Indiana Jones, štavka králů. Je to něco, co jsem rád, že mám, je to prostě taková ta filmová licence, už tady teda není Rachel Weiss, ještě bych klidně bral ty předchozí díly, ale je to, je to taková bojovka, myslím zase, stejně jako ten Indy. Ono to taky vyšlo v roce 2008, tři roky, po vydání, dva, roky tři, dva roky, po vydání PS3, rok po tom, co už jako se na ní hrálo v Evropě. A je to opět jako jo, neskutečný, co ta PS2 vytáhla, co z té PS2 vytáhly, ale pořádně jsem to nehrál, tahle hra ještě na zapaření čeká. No a mám tady poslední dvě kupičky. Mám tady all-time favorite pro většinu lidí, Punishera, který vyšel i na PC, takže to není žádná extra rarita, ale většina těch her už se blbě schání a opět je jednodušší mrsknout to do PS2 a zapařit si to tam. Tohle to vypadá a běží naprosto famózně. Tohle z toho je podle mě jedna z nejlépe optimalizovaných her pro PS2. Má to výborný stabilní FPS, výborně udělaný ovládání, ovládá se to skvěle jako Black. Není to ta necenzurovaná verze, bytě od 18. To si myslím, nevím jestli vyšla třeba v Americe nebo jenom na PC. Je to prostě primitivní střílečka, kde můžete lidi vyslíchat, házet, má to házet z okna, lámat jim vazy, rozbodat je nožem, je to brutální, tak jako Punisher je. Má to hromadu originálních věcí, je to trošku třeba jako... S tím, jak je vychytaný ten kombat, tak je to jako Soldier of Fortune třeba. Není to tak brutální, ale má to něco do sebe, ale mě to moc nebaví. Matrix Path of Neo, Tohle z té pařba, kterou když jsem dostal jako malý k Vánocům a musel jsem počkat do druhého dne, tak jsem z toho byl úplně hotovej. Skvělá, skvělá hra. Dobrá hra. Je to zabagovaný, opět to vydávalo Atari a to je prostě takový trend. Dělali to Shiny Entertainment, který podle mě nejsou úplně jako nešikovný. Má to v té, v té době revoluční Havok engine. Výbornou grafiku, výborný destrukce, tisíce bojových pohybů, Zajímavá hra a pro fanoušky must have. jsou tam opět některé exkluzivní scény, myslím, nebo ty tady nejsou, ale kdo tohle z toho hrál, tak ví. Napište mi, pokud jste tady to hráli. Zajímal by mě váš názor na to. Enter the Matrix. Tohle z toho mám nový, mám to německý, ale tu hru vůbec nepotkávám, nikde to nevídám, takže jsem si to vzal, i kdyby to mělo být svahilský. Tohle z toho je hra, kdy, tohle z toho je hra z doby, kdy se filmaři snažili dostat do herního segmentu, protože viděli potenciál a bratři Vachovští vždycky byli trošičku napřed a oni vlastně chtěli tady to propojit s filmy. Takže vy, abyste správně prožili vlastně celou tu ságu Matrixu, tak byste se měli podívat na dvojku a trojku, která byla na dva díly, na Animatrix a zahrát si tady tu hru. Takže tady máte vlastně příběh Nájobí a Gousta a máte tady filmové scény, které jste ve filmu nikdy neviděli. Vidíte to, co oni dělali behind the scenes, zatímco, zatímco Morpheus, Trinity a Neo si dělali svoje. Takže zajímavá hra. Herně pro mě trošičku slabší, ono se to možná hraje trošku jednodušej, to se určitě hraje jednodušej, ale herně trošku slabší než ten Path of Ninja. Další relativně vzácná věc. X-Men Origins Wolverine pro PS2. Tohle co jsem musel mít prostě jenom z principu, protože PS3 hru miluju. PS3 verzi. Je to chcanka vychcaná hankou. Je to úplně jiná hra. Je to Opět unikátní hra pro PS2, na začátku prostě vraždíte nějaký dřevorubce, dál jsem se nedostal. Je to hrozná hra, ale je to opět licencovaný, opět dabovaný. Stálo to 248 korun v prestu, takže jsem si to musel vzít a je to docela raritka. X-Men 2 Wolverines Revenge, strašný poděl na malého Honzíka, který tehdy přišel si zahrát X-Men 2 podle filmu a i tady je Hugh Jackman prostě a pak tu hru zapnete a je to vlastně komiksový Wolverine. Co jsem četl v PlayStation magazínu, tak to tehdy měla být obrovská věc. Měla to být velká událost, mělo to být fakt vymakaný. Za mě osobně to není úplně špatný. Je to těžký, jsou tam, jako je tam obrovský disbalans v obtížnosti, ale má to něco do sebe, jsou tam levely v zimě, jsou tam levely, kdy přijdete o healing faktor, kdy musíte používat ten váš ten instinkt zvířecí a jako má to něco do sebe, ale Vlastně jako ve zkratce je ta hra docela sračka, ale pokud to máte rádi, pokud máte rádi to mytos, tak go for it. X-Men Legends uh, Rise of the Apocalypse Rise of Apo Apocalypse 2 Diablovka, kde je hromada X-Men postav z tohohle z toho univerza, takže docela zajímavá hra, vyšlo to i na, na PC, myslím si, že to není nijak vzácný. Tahle hra taky čeká na to, až si to někdy zapařím, ale musel jsem to tady mít. Někdy tomu snad dám, až bude herní sucho. The Herbs, Sims in the City, moje láska z dětství, jediný Sims, který jsem si mohl zahrát, já jsem to nechtěl hrát kvůli nějakým přitepleným vztahům, ale chtěl jsem si prostě stavět barák, to tady nejde, ale i tak jsem si to zapařil, vy tam procházíte ty jednotlivý čtvrtí ve městě, jste tam u pankáčů, u skejťáků, pak v takový high society, máte tam vlastně jenom tři byty, který můžete, nemůžete stavět jako v Simsech barák, ale spíš si děláte ty bytečky, ale má to něco do sebe, soundtrack od Black Eyed Peas, a je to taky konzolová exkluzivka a v téhle době vlastně docela unikát. Tohle z toho jsem měl vždycky, to se dá sehnat, není to nic vzácného. Co bude trošku vzácnější je The, nebo Ultimate Spider-Man, údajně jeden z nejlepších Spider-Manů vůbec. Má to komiksovou grafiku, vyšlo to i na PC, ale na PS2 to je samozřejmě vzácnější. Má to takovou tu komiksovou grafiku, má to ten volný, to volný houpání na té pavučině, jako měl Spider-Man 2. A je to taky docela raditka. Je to údajně skvělá hra, má to skvělý příběh, skvělý gameplay. Já jsem tomu ještě moc nedal, ale těším se na to a jsem moc rád, že jsem to sehnal. Hra tak PS2, jak jen PS2 éra, nebo jak jen era PS2 dokáže být Van Helsing. PS2 prostě byl raj pro filmové hry, je to opět dabovaný Hughem Jackmanem, je to obrovská kopírka, z 90% to vypadá jako Devil May Cry, což není na škodu. Nemá to tak zajímavý lokace, ale je to v podstatě Devil May Cry, stylizovaný do Van Helsinga, má to stejný, stejný gameplay, stejný ovládání. Vlastně je to úplně stejný, že když se loknete, tak on automaticky vytáhne zbraně, můžete rolovat, dodžovat, jenom když, když míříte, je to opravdu jako přeskinovaný. Devil May Cry, ale je to fajn hra, Nemá to originální soundtrack, nechápu, že ten film je má na Česofr červený hodnocení, já jsem si myslel, že Van Helsing je prostě něco jako Jurský park, ale asi je to teda Bčko. Fajn hra, doporučuju. Další skvělá hra je... jsou úžasňákovi, taky to nebude nijak vzácný, já jsem ten film viděl 150 let zpátky, ale je to opět dubovaný a je tam Samuel L. Jackson, tak jako ve filmu je to výborná rubačka, je to pomalu lepší než Spider-Man hry, nebo minimálně na stejné úrovni, ty postavy mají klasicky své různé schopnosti jako ve filmu a tohle je super hra. Není to žádná rarita, ale fyzický médium je fyzický médium. Vtipná hra, kterou jsem tady musel mít opět do počtu, kterou mám i na PS3, sračka tam, sračka tady, Tomb Raider Underworld. Zajímavý port pro hnidopicha, jako jsem já, je tohle to zajímavý, protože vidět to, jak ten Underworld, který tehdy byl brutálně next genovej, vypadá na PS2, co všechno museli osekat, jak zmenšili některé ty levely, v roce 2008 pro PS2 je zajímavý. Někdy, když budu chtít trpět a budu chtít ztrácet svůj drahocený čas s tak se pokusím to dohrát. Tomb Raider Anniversary sběratelská edice, kde je druhý extra disk. Skvělá hra, miluju tady ten remake z roku 2006. Vyšel pouhých 10 let po první hře a už je tý hře, už tomu skoro bude 20 let. Skvělá hra, stále mám radši ty originální Larry Croft, tady to už je takovej... Zajímalo by mě, jestli tady je někdo, kdo cítí, jak ta Crystal Dynamics trilogie nefunguje dobře. Hodně lidí tady to bere jako, jako ty nejlepší hry, hodně lidí tady tu. Hru, tady ten díl bere jako nejlepší hru. Já miluju Legend, když jsem to tehdy viděl, tak jako pode mnou byla okamžitě loužička. Nádherný soundtrack, nádherná grafika, i PC, i PS2 verze jsou skvělí. Tuhle z tu hru máte dohranou za 4 hodiny, protože to není typický Tomb Raider, je to spíš takový Uncharted. Opravdu, to, já tady tu hru dohrávám na posezení, když si to chci zahrát. I na streamu jsem to měl fakt jako mega rychle. Mám z toho i platinu na PS3 z celé té trilogie. Ale chtěl jsem říct to, že ty staré díly byly exaktní. Tam prostě jste měli ten grid systém a prostě jste věděli, že šipka dopředu plus čtvereček je jeden blok bez chycení dva bloky s chycením, s roze během tři bloky, tři bloky bez chycení, nebo něco takového, tři bloky s chycením, teďko nechci kecat. Tady už to nefunguje tak dobře. Tady ta postava prostě občas se vám nechytí, občas, když jedete time trial, tak ta hra nefunguje, nefunguje to tak dobře. Hodně e, rekreačních hráčů to nepozná, ale pro nás uchyláky, který speedrunujeme ty starý díly, tak tady to dokáže být trošku utrpení. To nic nemění na tom, že to jsou masterpiece a s e, anniversary mám prostě koupenou i tam tu sochu obrovskou, protože protože to prostě mám kurva rád. Anniversary tady mám, z mne obojí Collector's Edition, jo, tady to se taky jmenuje Collector's Edition. I v tady té velké edici, je to takový to leporelo, kde máte teď dva extra disky, super stavu, akorát se mi to nevejde do žádného, v super stavu, je to docela dobrý stav na to, jak je to starý, akorát se mi to nevejde do žádný té folie, takže to tady mám zatím takhle, možná na to pak dám nějakou custom. Poslední Lara je, a předposlední hra z tohohle seznamu, tady nemám nic odzet nebo co, kde mám jako zbytek těch her. A nebo to už jsem... Jo, teď Van Helsing, já to mám nějaký proházený, no ne asi. Angel of Darkness, pro mě speciální hra, protože to byla jedna z her, kterou jsem tehdy měl, byla to první next genová verze Larry Croft, já zbožňuju tady ten design té Larry, jak má ty gotický, ten gotický make-up a je prostě temná a má to takový hororový kriminální příběh, ale ta hra je sračka a čím, čím jsem starší, tím mín tu hru mám rád. Teď jsem to hrál namodovaný, je na to Restoration projekt na počítači, kde se, kde se fanoušci snaží udělat z toho finální verzi, ale je to zhovněnost zhovněná a vlastně tu hru už ani nemám moc rád. Ale je to, je to pro mě nostalgický, tady jsou dokonce vět i hračany na tý krabičce a tu hru si jako nechám a vlastně budu jí mít vždycky ve svém srdci, budu jí mít vždycky rád, ale, ale je to hovno. No a poslední věc, která se mi tady válí takhle nepřiřazeně, je tady ta trilogie, tu jsem taky dostal. Prince, uh, jsem rád, že mám zvlášť ten Warrior Within, protože se mi stala konečně, konečně se mi poprvé v životě stalo tohle. Znáte to, když vyndáváte z krabičky CD a máte tam ten střed, který musíte zmačknout. A některé ty krabičky to nepochopili a ten střed nejde zmačknout, je prostě pevný, fixní. A stalo se vám někdy, že jste vyndávali to CD a říkali že jste si, do prdele, já to CD snad zlomím. Tak já jsem to CD zlomil. Já jsem si tady zlomil takzvaného válečníka. Prostě to za boha z toho nešlo vyndat. Tak tady naštěstí mám náhradní CD. Ona ta kolekce stejně není kompletní, chybějí tam manuály, má tam být ke každý hře manuál. Každopádně to je první zlomený CD z nedbalosti. Ale je to fajn, je to taková jako pěkná věc. A mám to tady prostě, protože prostě proto. No a tady já bych utnul první část a do druhé části nám zbydou PS. Trojkový, čtyřkový, pětkový hry speciální edice, který tady mám tak nějak hozený zvlášť, protože se nevejdou do těch šuplíků. PC hry, Switchový, PSP, ono toho už je jako méně, takže to nebude, nebude, toho tolik, nejvíc mám těch PS3 a 4. A když toho nebude moc, tak se můžeme mrknout i na sběratelky, ale těch reálně moc nemám. Já mám prakticky dvě nebo tři, tři nebo čtyři sběratelky. Pokud jste to do... No a pokud jste to dokoukali až sem, tak moc krát děkuji za poslech, doufám, že vás to bavilo. Většinou tady na ty kecací videa mám dobrý odezvy a doufám, že teďko v dnu udělám tu druhou půlku. Jak už jsem říkal na začátku, pokusím se, pokusím se nějak kultivovaní věnovat té tvorbě na YouTube. Pokud byste mě chtěli podpořit, i přesto, že se o ten YouTube starám takhle špatně a že na Hero Hero nic nedávám, tak mám Hero Hero, ale opět nijak to netlačím, protože to je prostě solidarita. A pokud byste mě chtěli trošičku dotáhnout na ten YouTube, řeknu to otevřeně, pro mě je prostě Twitch hlavní příjem a je pro mě těžký vytěsnit si to místo na tom YouTube, ale pokusím se do budoucna, chtěl bych prostě dělat nějaký ty videa, nechci, aby se to všechno, všechny ty moje moudra ztratili v propadlišti live streamingu takže by mě to mohlo trošku pušnout, ale není to nic, nic, co bych po vás prostě vyžadoval nebo chtěl. A pokud někdy budete třeba nakupovat na tom x a vzpomenete si a použijete můj proklik, tak mi to taky pomůže. Děkuji za pozornost a mějte se pěkně. Ahoj.